Dobrý večer v kempu. Jsem rád, že jste zase přišli. Opět vás vítám u doprovodného programu výstavy CityBlock. Moje jméno je Jiří Jaroš, pracuji tady na Institutu plánování a dneska budu ten večer moderovat. Vy jste asi měli možnost si prohlídnout tu výstavu, která tady vlastně je, ten CityBlock jako takovej. My se tam zabýváme veřejným prostorem a všechno, co k němu patří. To znamená, jak těmi pozitivy, která bychom měli, dejme tomu, vyzdvihovat a starat se o ně, tak těmi negativy, které chceme třeba eliminovat, anebo se jim vyhýbat a podobně. My jsme se tady už zabývali vizuálním smogem, to znamená tomu, co všechno na ulici vidíte a neměli byste vidět, a co možná bere pozornost těm hezkým věcem, na které chcete narazit, jako je architektura a další věci, nebo třeba i provoz, kterému byste měli věnovat pozornost, aby vás něco nepřejelo. Tím se dostávám k tomu tématu, které dneska budeme řešit. Budeme řešit, jak je město bezpečné, jak je nebezpečné, a co třeba budí hrůzu, když jdete po ulici, a nebo naopak, co vám dodává pocit bezpečí. Nebo co to bezpečí vyloženě vytváří, co díky čemuž vzniká ten bezpečný prostor na té ulici, který chceme. Jak pro nás, tak třeba hlavně pro naše děti, o kterých se dneska budeme bavit taky. Vy budete mít dneska možnost skládnout 4 prezentace, budete mít možnost pokládat dotazy. Máme tady 5 skvělých hostů, které pomalu vyzvu, aby nám ukázali něco ze své odbornosti a z té problematiky, kterou se zabývají. Tak, abych dlouho nemluvil, tak přejdeme rovnou k představení hostů. Máme tady Veroniku Fáberovou, přední odbornici v oblasti komerční bezpečnosti a prevence kriminality. Prosím o krátký potlesk. Socioložku Janu Jíchovou, Blanku Klimešovou z instituce Pražské matky a taky 2 pány, Jindřicha Fornuska a Michala Máru z experimentálního centra ČVUT, fakulty stavební. Ty rovnou poprosím, aby přišli ke stolečku, nebo případně tady před plátno, předám jim slovo a půjčím jim i mikrofon a nechám je, aby nám ukázali jejich prezentaci a to, čím se zabývají. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Hned na začátek řeknu, že teda tady s kolegou doktorem Fornuskem zastupujeme tu univerzitu. Dneska si tady budeme trošičku povídat spíš o těch technických věcech, aspoň v té naší prezentaci, takže předem se omlouvám. No a půjdeme na to. Takže co my vám tady dneska řekneme? Naší prezentaci bude relativně krátká. My se na ČVUT zabýváme spousty obory a mimo jiné i nějakou bezpečností nebo bezpečnostními konstrukcemi, takže v úvodu bych vám zmínil nebo ukázal pár věcí, které jsme vytvořili, takže například to budou mobilní balistické bariéry nebo prvky pro zpomalení vozidel. To bude spíš takový úvod, rovnou předesílám, že asi ne úplně to jsou konstrukce do běžného použití ve městě, ale bude to nějaký odrazový můstek, aby jsme si pak něco řekli o stávajících technologií pro zastavení vozidel, což je samozřejmě jedna z věcí, které se v Evropě děje a nějak se jim pomalinku předchází. A poslední věc budou nějaké mobilní prvky do města, což zmíním, ať už některé, které máme a které nám přinášejí rizika, o kterých ani nevíme, a nebo například jak Praha nebo ve spolupráci univerzit a Prahy se snažíme nebo bude snaha vyvíjet nějaké tyto bariéry tak, aby byly možné použít v té městské zástavbě. Takže co se týká experimentálního centra našeho pracoviště, tak jenom v krátkosti představím. My se zabýváme hlavně testováním odolnostních konstrukcí, ať už kovových, betonových nebo dalších skleněných, tak to asi není úplně důležité, ale hodně se zaměřeme na vývoj cementových kompozitů. To zní strašně honosně, ale je to v podstatě jako betonové konstrukce, které můžete vidět kdekoliv kolem sebe. No a v poslední době nebo v posledních 10 letech se čím dál tím více zaměřeme na ochranné prvky proti extrémním zatížením. Jo. To zase zní strašně hezky, ale skýtá se zatím střelba, výbuch, náraz, zemětřesení a podobné věci. Takže tady už jenom prvních pár fotografií, na kterých například pracujeme. Jo, kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak se hned tejte. Možná by lepší, když budeme tak jako interagovat rovnou. No takže první věc, jak jsem zmiňoval, jsou mobilní bariéry. Tyhle mobilní bariéry už 4 roky vlastně vyvíjíme s českou policií a s armádou. Spíš to jde o nějaké mobilní bariéry, které jdou nasadit v případě nějakého ohrožení nebo je může nasadit armáda. Není to věc, která si primárně určená přímo do města, ale samozřejmě jejich využití, jak si můžete přečíst, jsou i nějaké jakoby vytvoření zátarasu, ať už proti vozidlům, nebo například pro nějakým demonstrantům.
Tak, tady máte vlastně nějaké obrázky. Ten systém je strašně jednoduchý, skládá se v podstatě ze dvou deskových prvků, které se velice jednoduše do sebe zaskládávají a vytvoříte z nich opravdu jako nepřeberné množství tvarů, ať už nějaká stěna, nebo to může být nějaký checkpoint, skladiště. Tady například můžete vidět, jak česká policie testovala nějaké převrácení oproti právě těm demonstrantům, nebo tady například i můžete vidět, jak dopadlo, když vlastně vozidlo narazilo do těchto bariér. Tak to jenom tak na začátek, co my vlastně se, čím se zabýváme. Jo, tady ještě, protože samozřejmě jako tamto byste asi nechtěli v Praze, jo, to jako na Václaváku asi nebude žádná sláva. V tomhle to taky asi nebude žádná sláva, ale samozřejmě snaha o to trošku jako zličtit, jo. Tak to jenom tak na okraj. Já to cítění nemám, vy asi, jo, tak si možná přeberte, jestli je to pro vás trošku lepší varianta, než to, co tam bylo předtím. No, tak, a teď bych se dostal k těm vozidům. Pár grafů, pár informací. Tady můžete vidět asi 4 grafy, takový jenom spíš přehled toho, co se kolem nás děje, a ne spíš, když myslím kolem nás, nemyslím samozřejmě v České republice, ale myslím v Evropě. Když například v Evropě se v poslední době strašně řeší ty útoky těmi vozidly, to je jedno z takových jako velkých fenoménů, tak když bychom se koukali na nějaké grafy, tak nejčastěji používané vozidlo je vozidlo do 3,5 tun. Což je strašně zajímavá a zároveň strašně důležitá informace, protože samozřejmě vozidlo do 3,5 tun, myslím, že troufnu říct skoro každý z vás, jako má řidičák, umí řídit, může se ho půjčit, může se ho kdekoliv vzít. Jo, takže jste velice nenápadní a i pro policii a případně další složky je strašně, strašně složité tomu jako předcházet. Druhá věc je původ toho vozidla. Tady vidíte, že nejčastěji ty vozidla jsou ještě navíc jako vlastní, to znamená ani ne půjčená. Zase jako další faktor, který je velice složitý pro to, abyste dokázali předcházet tomu, když někdo se to vozidlo použije. No a pak nějaká další, tady jsou průměry toho, jak asi vypadá průměrná ta hmotnost toho vozidla, tak to není úplně důležité. A zároveň zase posledním zajímavým údajem, a to spíš z toho faktu, pro nějaké testování jsou použité rychlosti. V Evropě se povětšinou, když už vznikne nějaká bariéra, a když už nějaké úřady ty bariéry povolí, že dají do města, tak povětšinou všechny ty normy jsou testovány na rychlost kolem 50 km v hodině. Jo, takže to je tam spíš takový trošku otázka, zamyšlení. Používáme do měst něco, co se v podstatě jakoby úplně při těch útocích nebude vyskytovat. Tak to jenom možná tak na zamyšlenou. Můžu už tak zareagovat. Je to teda tím, že ta legislativa počítá s tím, že my děláme bezpečnostní opatření proti normálnímu provozu. V případě, že se třeba někomu, dejme tomu, rozbijou brzdy, on by vyjel na chodník a tam by náhodou někoho zranil, takže ta legislativa počítá spíš s tím běžným provozem, ne s tím, že někdo má úmysl vyjet na chodník. Tak já si nemyslím, že to je úplně to, že by ta legislativa jako přemýšlela o tom provozu samotném, protože to asi není úplně cíl, to se prostě nikdy jako stane, ale je to spíš nějaká letitá zkušenost toho, jak ty věci testovat. Ono, těch faktorů je několik, některé jsou technické, to se asi tady musíme se úplně zaobírat. Ono taky to vozidlo testovat, roztáhnout toho na větší rychlost je složitější, obzvlášť i těžší, takže jako klade to i nějaké technické parametry, takže prostě v poslední době v podstatě ty normy mají nějaký úzus kolem těch 50 km, ale bohužel obzvlášť u těch menších vozidel prostě ta rychlost je někde jinde. No, tak my jako ČVUT samozřejmě, když se zabýváme nějakými bariérami i proti těm vozidlům, tak samozřejmě nejdeme a hned to jako nevyrobíme, takže chvilku si hrajeme i na to, že něco umíme a nebo víme, takže vytváříme nějaké simulace. Takže tady jenom můžete vypadat, jak přibližně vypadá simulace jednoho vozidla. Jedno vozidlo má několik milionů prvků a výpočet vůbec takového zastavení vozidla trvá třeba týden, 14 dní nebo dokonce měsíc u některých složitějších věcí. Tak, no a tady třeba můžete vidět, my každý rok, neměl bych to říkat, ale od jedné nejmenované společnosti automobilové, můžete si všimnout asi tady, jako co to je za auto, tak si půjčíme pár aut a snažíme se ty bariéry, které vyvineme, testovat. Takže tady můžete vidět například testování z minulého roku, jestli se pustí to vyzvedl, tak tady to můžete vidět, jak asi vypadá zastavení vozidla. Jak jsem zmínil těch 50 km, tak tohle vozidlo jsme roztáhli na tu rychlost 50 km. A snažili jsme se zastavit vozidlo Škoda, už jsem to řekl, co? No tak nic, tak Škoda Karoq, asi s hmotností 1,5 tuny. A můžete si všimnout, že i takové zastavení vozidla má minimální brznou dráhu kolem 6 až 10 metrů.
Za chviličku trošku jako do toho zabrousíme, jaký je rozdíl mezi bariérami mobilními, které mají svoje výhody a samozřejmě nevýhody. Jedna z nich je samozřejmě nějaká nižší odolnost a bariérami, které jsou pevně spojené se zemí. My se jako experimentální centrum snažíme spíše více zaměřovat na ty mobilní, protože to jsou ty bariéry, které je potřeba nasadit v případě nějakého ohrožení, když se něco stane. U těch pevných musíte samozřejmě tam jít dopředu, což samozřejmě skýtá nějaké ty problémy. Tady můžete vidět, jak například vypadají některé zástupci těch zabudovaných řešení nebo těch trvalých. No a jedna z těch jejich velkých nevýhod je ochrana jenom v tom daném místě. Pokud vytvoříte nějakou takovouhle bariéru, a v Praze jich určitě můžete vidět hodně, obzvlášť na Praze 1 a na Praze 2, tak takové ty bariéry jsou tam vlastně na pořád, buď jsou ve formě nějakých sloupků, výjížděcích sloupků a tak dále. Nevýhoda je to, že samozřejmě pokud by přijel útočník, tak logicky vy ho tím odstrašíte na tom daném místě, ale nechráníte žádné jiné místo v té Praze. Jo, takže to je asi jedna z těch největších nevýhod. Zároveň nevýhoda je, že potřebujete na takovouhle konstrukci stavební povolení. Potřebujete tu konstrukci zakládat, což je v Praze samozřejmě taky problém, protože získat stavební povolení na něco v Praze trvá několik měsíců, několik let. A když už náhodou začnete dělat průzkumy, tak zjistíte, že tam je tamhle ten kabel, nebo že tamhle je nějaký sklep a tak dále. Takže v průměru vybudovat takovouhle konstrukci trvá opravdu několik let a v zásadě se to ani nemusí povést. A když se kouknete na Prahu, tak už mnoho nějakých takovýchto bariér vlastně ani nebylo postaveno, protože nebylo vydáno stavební povolení. Zároveň u těchto bariér je nevýhodou samozřejmě velice drahá cena, nebo vysoká cena, to už samozřejmě už z toho principu, že musí někdy něco zakládat a kopat do země. Zároveň výhodami teda je nějaká jako značná odolnost, protože když víte, že to tam může zůstat, můžete to založit do země a to, co auto přijede, tu jeho energii přenést do země, tak je to mnohem pro vás jednodušší. A samozřejmě u takovýchto bariérů, zvláště těch sloupků, které se zajíždí, výjíždí, tak samozřejmě můžete zajistit nějaký průjezd rezidentů a tak dále, zásobování. Když se naopak koukneme pro nějaká řešení, která jsou mobilní nebo semimobilní, tak ty mají zase samozřejmě jiné výhody, nevýhody. Snažil jsem se tady ukázat i nějaké obrázky z Prahy. Určitě možná si troufnu říct, že i ty další obrázky znáte. Ví někdo, odkud tahle je fotka? Ne, tohle je z Londýna. Tohle je opravdu systém, který oni mají všude v Londýně. Je to věc, která je opravdu, ani na té fotce možná nevypadá, jak je to mohutný. Jo. Ta konstrukce, jenom tahle trubka má v průměru 10 až 15 cm. Jo, je to opravdu strašně obrovské a Londýn je tím zastavený celý. A to možná, proto jsem to tady udělal červeně, ten dočasný charakter. Samozřejmě je to dočasná konstrukce, která samozřejmě u těch útoků je tam stále. A to je jedna z věcí, která samozřejmě při nasazování takových bariér hraje hlavní roli. A velice dlouhosáhle se, ať na magistrátu, na policii, se diskutuje vůbec nasazení těchto bariér, protože samozřejmě docela někdy oprávněně se lidé bojí, že tam ty bariéry mohou zůstat nastálo a pak to samozřejmě vypadá takto, v případě Londýna žluto-černě. Nevýhoda těch konstrukcí je samozřejmě, jak jsem zmínil, nižší odolnost, riziko vůči poškození. Takováhle konstrukce váží jako opravdu jednotky kilogramů na metr. To znamená, a mimochodem, tenhle jeden metr stojí 11 euro, takže si spočítejte, kdybyste chtěl přehradit jenom jako 10-metrovou silnici, jak to bude drahé. Takže to je samozřejmě problém. Jsou to ty konstrukce dočasné, u kterých povětšinou musí někdo je strážit. No a nebo v Praze se můžeme samozřejmě setkat s něčím takovým. City bloky určitě vám něco říká. A nebo v poslední době samozřejmě se můžou osazovat takovéto prvky. Nevýhoda u těch prvků je, že člověk si vcelku řekne, že to může i fungovat, ale bohužel ani tato konstrukce neodolá nárazu vozidla 50 km rychlosti. Což je samozřejmě značný problém a v tom případě se můžeme ptát, proč vůbec ty konstrukce tam jsou. Tak, co se týká těch ochranných konstrukcí. My jsme byli asi rok zpátky osloveni magistrátem Prahy, aby jsme s nimi začali tuto problematiku řešit, ať už tu problematiku těch city bloků, které je potřeba nahradit, takže už z toho principu, jak jsem zmiňoval, jejich odolnosti, tak samozřejmě i té vizuální stránky. Říkám, nejsem architekt, ale taky se mi to nelíbí. Takže jsme s nimi začali připravovat projekt, evropský projekt, který měl právě vytvořit speciální bariéry pro město, tak aby splnily několik parametrů.
Musely ty bariéry být nasaditelné a samozřejmě zase odvozitelné, takže je potřeba využít nějakou logistiku tady magistrátu, což se začátku začalo trošku jevit jako velký problém. Je potřeba, aby ty bariéry zároveň byly funkční. I když budou mobilní, tak musí být funkční. Nejčastěji se v Evropě používá takzvaná norma PAS 68, která definuje, jak ty bariéry mají vypadat, jak se mají testovat a podle toho samozřejmě vypadají jejich certifikáty. No a jedna z hlavních parametrů, co Praha chtěla, aby ty bariéry byly propustné, což se z technologického hlediska kombinovat značnou odolnost, propustnost, nějaký design, jeví jako strašně těžký úkol. A bohužel do přípravy toho projektu nám přišly volby, takže samozřejmě projekt žádný není. A uvidíme, jestli se s Prahou dál budeme moci jednat o nějakém dalším prodloužení spolupráce. No a jenom nakonec možná taková otázka, někdy vyvíjet bariéry nebo vyvíjet nová řešení určitě může přinést nějaký pokrok a může reagovat na nějaké problémy. Ale mnohdy si neuvědomujeme, že už ty problémy tady máme. A nebo respektive, že tady máme nějaké věci, které ty problémy můžou způsobovat. A tohle je nejprve simulace. Tady vidíte, jak to asi vypadá. Simulace betonového koše, který určitě v Praze můžete na spoustě místech nalézt. A teď se jenom koukněme, jak to vypadá. Zkusím ještě jednou, jestli to bude fungovat. Děkuju. Tak to úplně nebylo dobře vidět, ale tady takhle vypadá asi, když vybuchne pouhých 200 gramů TNT, což je opravdu v podstatě jako nějaký taková vaše houska. A tenhle koš, který stál na náměstí a sloužil k tomu, abyste tam mohli odhazovat nějaké odpadky, tak najednou se stává v podstatě velice zraňujícím účinkem až do vzdálenosti 200 až 400 metrů. A to, když říkám zraňujícím, tak to myslím samozřejmě téměř smrtícím na takovouhle vzdálenost. Takže to jsou taky věci, které dneska máme tady v Praze. Města jako Paříž nebo Londýn k tomu trošku přistupují jinak. Paříž to udělá, takže samozřejmě žádné koše nemají, mají pouze vlastně igelitové prvky, aby lidé sází na jejich obezřetnost, že asi když tam uvidí výbušninu, tak ji vemou, nebo nevím. V Londýně samozřejmě na to reagovali trošku jinak, že velké množství těch košů dali pryč, což samozřejmě přineslo značné náklady na údržbu toho města. Samozřejmě, když se kouknete do Londýna, tak to město samozřejmě vypadá trošku jinak. Jo? Ten pořádek nejde udržet a je to velký problém, který řeší ať už londýnská policie nebo Londýn sám. Tak to je možná taky další věc, kterou by stálo za to řešit. Takže to je z mé strany asi vše. Výborně. Poprosím o potlesk. A já teda doufám, že jste se sem dneska nepřišel nikdo inspirovat. Mě by tohle vlastně nenapadlo, vzdát housku TNT do koše a udělat z toho šrapna. Moc zajímavý. Já se chci zeptat na ten City Block. Vy jste zmiňoval, že teda je jako vidno, že City Block nezastaví auto. Já jsem viděl crash test, kdy nákladák projíždí City Blockem a projede tím jak nůž máslem. Je to tak. Pravdu, jako ten, vy jste zmiňoval, že pracujete i na těch betonových armaturách a tenhle ten City Block teda není vůbec dělaný na to, aby do něj něco naráželo. Myslím, že mobilní dálniční svodidlo. No. Je to tak, ono bohužel to taková ta doba, kdy začaly ty teroristické útoky, tak samozřejmě jednotlivé firmy se snažily najít uplatnění svých produktů na trhu, tak se standardních bloků, které byly u obrubníků, tak namalovaly na žluto černo a začaly teda trošku vydávat za nějaké bezpečnostní prvky. Bohužel, když se koukneme i na spoustu crash testů nebo i reálných situacích, ať už v Německu nebo v Belgii nebo ve Francii, tak ani malou Kia i30 prostě takovýto prvek bohužel nezastaví. Větší auta přesto přejedou, menšího jsou schopný odhrnout a takové ty vozidla kolem těch hmotností 3,5 tuny samozřejmě by byly schopny projet dále a neustále mít jakoby tu energii na to, aby například na náměstí ty lidi mohli zranit.
máme na institutu plánování nějakou snahu jako jednotit ty prvky ve městě, aby byly všude stejné. A přišli jsme na to, že City Block je vlastně jednotící prvek, protože ho najdete na benzínce D1 i v pražské památkové rezervaci. Takže to je vlastně jednotící prvek, jako, ale v pohledu architektů samozřejmě nešťastný. A my ho tady máme vystavený, protože ho nesnášíme. A má někdo dotaz z publika? Chtěl by někdo nějak reagovat na to, co viděl? Má někdo dotaz? Mě to zajímalo. Tady přímodně. Dobrý den, jsem Rozálie Kašperová z Kanceláře veřejného prostoru. A já mám spíš jenom takový teda komentář. My, když jsme se bavili třeba o bezpečnosti právě na muzeu, které jsme rekonstruovali, nebo i na Karlově náměstí, tak vlastně z toho s policií, tak z magistrátu, tak z toho vyplynulo nejvíc to, že už vlastně jenom jako mentální zábrana, že je vidět, že tam jsou nějaké překážky, vlastně jedno, jestli opravdu fyzicky odolají té rychlosti a té hmotě toho auta, tak už to je vlastně ten prvek, který vlastně zabraňuje si těm potenciálním útočníkům vybrat to místo. Že oni vlastně jdou po těch jako ideálních teda prostranstvích, když už tak, kde opravdu jakoby nic není a když už jsou tam jenom nějaké žulové kostky, nebo je vidět, že tam je nějaká bariéra, hodně vysoký obrubník, tak už to je ta mentální bariéra, která vlastně chrání to veřejné prostranství tak jako takový. Ono, to můžete jako komentovat. To jste říkal, tak to myslím, že asi je úplně nejlepší otázka, která tady mohla padnout, aspoň teda na mě. To máte pravdu, určitě je to něco, co ty lidi může odradit. Je to věc, která tam stojí a člověk samozřejmě z logiky věci nechce do nějaké konstrukce narazit. Problém je, že pokud někdo takový útok plánuje, tak v podstatě to, že tam ta konstrukce je, tak mu aspoň podle těch studií dává dvě věci. Buď tomu uvěří, že ta konstrukce ho zastaví a on si vybere jiné místo. To například mohou být i ty sloupy, které opravdu tu odolnost mají. A nebo samozřejmě ten člověk, a to opravdu si můžete najít ty City Blocky někde na internetu, jejich odolnosti a tak dále, to uvidíte určitě na YouTube, tak samozřejmě zjistíte, že takováhle konstrukce tu odolnost nemá. To, co jste říkala, že vlastně tomu útočníkovi dá tu takový ten pocit, že tady ne, tak naopak studie ukazují, že možná ještě lepší variantou jsou konstrukce, které vlastně tomu útočníkovi naopak ho lehce vybízí k tomu, aby tam ten útok provedl. No to zní možná trošku divně, ale když ty konstrukce tu odolnost mají, tak vlastně vy toho útočníka jste na tom místě schopni zastavit. A on si to místo vybere, takže ho tam vlastně do té konstrukce směřujete. Jo? Protože když někomu řeknete, že nikde nemá být a on si najde nějaké jiné místo, které není zabezpečené, tak jste neuspěla. Pokud toho člověka v ozovkách nalákáte na konstrukci, která ho zastaví s jistotou, a takové konstrukce jsou a vypadají relativně, můžou to být i nějaké květináče, to trošku jako zjednodušuju nebo zobecňuju. Prostě jsou konstrukce, které tak vypadají a zároveň splynou s tím prostorem. Tak to se ve světě ukazuje jako jedna z nejlepších možností, které vlastně se dají použít pro to, abyste ochránil ten prostor a zároveň ty lidé si v tom městě nepřipadali, že jsou někde v podstatě v bojovém prostředí. Já se zeptám jenom, jestli můžete někdo zvednout ruku, jestli jste byl někdo u muzea, viděli jste, jak je to tam rekonstruovaný, viděli jste tam ty nové kostky, co tam jsou? Nikdo? Jo, někdo jo. Až tam budete, tak si toho všimněte, tam jsou vlastně betonové kostky nebo žulové kostky rozmístěné. A v těch místech, kde by teoreticky z magistrály mohl někdo přijet, tak vlastně tam oni vypadají jako ty ostatní, ale jsou zabetonovaný v zemi, mají obrovskou patku, která vlastně drží v tom základu. Takže to je jako jedna z těch verzí, kdy vy máte prvek, který je vlastně městotvorný, můžete si na něj sednout a podobně, ale zároveň je pevně zabudovaný v zemi a dejme tomu, že přijíždějící náklaďák by se o něj rozbil. To je jenom, abyste si porovnali, jak třeba ten City Block a to, jak jsme to zkusili řešit teďka u muzea. A máte ještě někdo dotaz? Pokud ne, tak přejdeme k další prezentaci a potom se k diskuzi dostaneme na konci. Tak. Já poprosím tady paní Fáberovou. Tak, dám vám zapnutý mikrofon. Děkuju. Aha, dobře, tak já totiž vždycky, když mluvím, tak musím chodit jako v tom filmu, tak mě odpusteme taneční vystoupení. Klidně, choďte, je to tady celý vaše. Jsem takzvaně bezpečák, věnuji se bezpečnosti už 30 let své praxe, takže nečekejte ode mě high science, já vám popíšu věci na téma
bezpečné město v 15 minutách, tak jak to vidím já z mého pohledu, a chci se zastavit u věcí typu pořádání velkých akcí pro velké množství lidí. Říká se, že svět se změnil po 11. září. Myslíte si to? Myslíte si, že skutečně bezpečnost, náhled na bezpečnost je zcela jiný od toho 11. září? A v čem to spatřujete? Víc kontrol, víc techniky? V čem si myslíte, že jestli si myslíte, že je to pravda, že se svět změnil bezpečnostně po 11. září, v čem shledáváte ten rozdíl? Víc se mluví o těch omezeních, ne? Možná na letiště. Možná se víc mluví o těch omezeních, možná, že nám časem se více vyvinula technika, je víc možností a víc problémů s fakey, counterfeitem, hackingem a spoustu jiných dalších věcí. Ale ono to tak nemusí být. Já si nemyslím, že se zásadně velice něco výrazně změnilo. Pardon, na druhou stranu. Tohle je obrázek z Londýna z roku 1993 po výbuchu, který inscenovala irská republikánská armáda. Uvidíme, co bude po Brexitu, ale už se formuje nová Ira, takže nás můžou čekat ještě velice, velice nepěkné věci. Ten efekt na to město a na tu komunitu lidí je ale v podstatě stejný. Ať to udělali arabští teroristé nebo irská republikánská armáda, a nebo jestli v menším měřítku to může udělat jeden šílenec, jeden pomatenec. Jde o to soustředit se na bezpečnost většího množství lidí. A tomu se dneska moderně říká v Čechách podle metodik Ministerstva vnitra ochrana měkkých cílů, což jsou v podstatě měkké cíle, jsou definované jako prostory s vysokou koncentrací osob a kolísavou nebo relativně nízkou úrovní bezpečnosti. Pojďme se podívat dál do zpátky, do historie. Řeknete, že je tohle něco jiného, poznáváte to? Drážďany. Řeknete, ano, ale to byla válka. A o čem je to jiné? Když si vezmete o dopadu na tu komunitu, když je najednou, jestli vám vyhoří čtvrť, nebo jestli dojde k teroristickému útoku, ten postih na to město je na tu danou komunitu a na všechny věci, které musí fungovat jako integrovaný záchranný systém, ty pravidla jsou pořád stejný. A když půjdu úplně do historie, není to poprvé, to 11. září nebyl zas až tak velký markant. Když Nero zapálil Řím, byla to pro ně v té dané době naprosto stejná situace jako pro nás 11. září. A změnil se potom svět? Ne. Když se podíváme na událost z poslední doby, požár katedrály, zase řeknete, no jo, to je požár, to se prostě mohlo stát. Takovýhle věci, ale velké katastrofy se nestávají sami o sobě. Není to jediné selhání, není to jediný odhozený nedopalek. Třeba, já nevím, výsledky vyšetřování ještě zatím nejsou známý. Je to série po sobě jdoucích malých opomenutí a katastrof, které vám nakonec vyvolají takovou jednu velkou aféru, jednu velkou bombu, jako je třeba spadnutí a kolaps dvojčat. Série malých opomenutí, malých chyb, které vedly k tomu, že může dojít ke katastrofě. Bezpečnost není o ničem jiném než o designu a design je o přemýšlení. To je celá věda. Když se podíváme na jinou katedrálu ve Štrasburku, tak kdyby hořela, to bude veselo. Co tady máme? Úzké uličky, hrázděné domy, celé to centrum, nevím, kdo jste tam byli, nacpané, předspané turistama, když je trošku slušné počasí, nemůžete těma uličkama projít, jsou úzké, je tam strašně moc lidí, je tam spousta těch historických budov. Jestliže byl prostor a výhoda při požáru Notre Dame, že to bylo na izolovaném ostrově, kde se dala veřejnost rychle evakuovat a nemělo to dopad na okolní stavby, jak by to dopadlo tady? Bezpečnost velkého počtu osob v zahraničí, public places, public spaces, u nás ochrana měkkých cílů. A dostávám se k dalšímu vývoji bezpečnosti, a to jsou bezpečnostní technologie. Řeknete mi, že možná, že nás zbytečně otravují, zatěžují, že je to velký bratr. Ale na druhou stranu,
Mimochodem, kamerový systém, jak se dají už některé bezpečnostní prvky najít zabudované do různých designů, tak kamerový systém je stále rezistentní k jakýmkoliv designovým změnám a nemyslím si, že to bude jenom z technických důvodů. Prostě nic jiného než kopule nebo tubus nám výrobci nevymysleli a neposkytují. Když se podíváme dál, kam ty systémy směřují, ono to není už jenom o samotných komponentech. Dneska už nějaké zabezpečení bytu v podobě EZSky, EPSky a dalších věcí už je tak zastaralá technologie. Kdo z vás má nějakou bezpečnostní prvek vašeho bytu nebo domu nebo kanceláře vytažený na mobil? Dneska si koupíte si i komponenty, můžete si systém nastavit, nestavit sami. Všechno už dneska moderní bezpečnostní technologie je o analytice a o nastavení parametrů. A zase jsme u toho. Je to o designu a je to o přemýšlení. Co chci definovat, co chci hledat, co chci sledovat. Všechno to stejně obsluhuje člověk. Víte, že dneska jsou možnosti té videoanalýzy obrovské, asi jste četli články, které byly uveřejněny i u nás, že v Číně už je přes 5 milionů občanů, kterým neprodají už ani letenku, protože chodili špatně přes přechod nebo nazbírali ty špatné sociální kredity jiným způsobem. Ono to má ale spoustu výhod a já se k ním za chviličku dostanu. Velký bratr a naše bezpečnost. Tak. Všechny technologie, které jsme si vymysleli a které jsme si pro sebe připravili, za ně platíme určitou daň z pokroku. V 17. století, když jste chtěli někam dojet, tak jste asi potřebovali kočára koně, trvalo vám to strašně dlouho, byli jste zmordovaní, ale de facto nikdo o tom nevěděl, nebyli jste na hranicích kontrolováni, nebyl o tom žádný záznam evidence. Dneska kamkoliv vycestujeme, máme po sobě elektronickou stopu. Je to dobře nebo špatně? Je to prostě fakt, dneska s tou technologií zmáknete úplně všeho. Kdybychom se bavili o ochraně informací, tak by jsme šli do detailu, do věcí, které by nám asi nebyly ani příjemné slyšet, ani o nich přemýšlet. Videodetekce automobilu. Když si představíte, že se stane nějaký útok, teď, loňské léto, Mnichov, uzavření, vědělo se, že ujeli útočníci v takovém a takovém typu vozidla. Velké pátrání. Ono si řeknete na jednu stranu, že velký bratr, na druhou stranu ty bezpečnostní prvky jsou a ta analytika je skutečně k něčemu. Dokáže vytipovat to, co potřebujete. Dokáže najít to červené vozidlo, které může být typ SUV, protože víc si svědek nepamatuje, v poměrně rychlém čase na spoustě záznamů. Když se vrátím zpátky k lidem, ztratí se vám dítě, jsou schopný tu malou holčičku v tom červeném tričku vystupovat, vytrekovat, kdo ji odvedl od té školy a do jakého křoví zatáhl. Pardon, že se takhle vyjadřuju, ale je to tak. Problém je v tom, anebo výhoda, že všechno řídí lidé, takže přestaňme si stěžovat na to, že nás sleduje velký bratr. Ty kamery tam někdo musel nainstalovat a u těch monitorů někdo sedí. A to, co je největší problém bezpečnosti v současné době, že se opomíjí vynakládání nákladů a hrozně podceňuje na kvalitu bezpečnostního personálu. Prostě my si koupíme novou technologii, to je vše spasitelné, to nám zachrání život. A kdo tu technologii obsluhuje, maximálně zaučíme personál na to, aby uměli zapínat to zařízení. Ale kdo ji obsluhuje dál, jak se vyvíjí jeho myšlenkové procesy, chybí nám tam ten design. Tohle je obrázek ze štrasburských vánočních trhů. Já jsem loni na podzim jezdila celý podzim po krajích a vyučovala jsem v rámci informační kampaně pro ministerstvo vnitra ochranu měkkých cílů. Tohle byl jeden z case studies, které jsme měli. Když se podíváte na ten obrázek, je tam spousta rizik. Od pádu vánočního stromu přes ušlapání v davu, lidi mají deštníky, jsou Vánoce, za chvíli může začít mrznout, pro město to znamená náledí, úrazy, dopravní špičky, zácpy, všechno tohleto, co se týká velkého množství lidí najednou, souvisí s bezpečností. Když se podíváte na Prahu, pražská policie nedělá od dubna do... No, než začne být ošklivo, nic jiného každý víkend, než zajišťuje bezpečnost stovky a stovky akcí. Není to jenom Praha, ale už máme i tady u nás poměrně velký nárůst eventů. Tohle je zrovna jeden příklad, kde by vám asi ta videoanalýza, když byste hledali ženu v růžovém tričku, zrovna nepomohla, ale jinak si myslím, že je to docela praktická záležitost. Otázkou je, že všichni tihleti lidé na těch akcích si myslí, že jsou v bezpečí.
myslíš si, že to bezpečí pro mě zajistil organizátor? Myslíte si to taky, když jdete na koncert, když jdete na festák? Jo, všichni si to myslíme. Ukážu vám výsledek jeden graf z jednoho průzkumu. Přes 55% z nás si myslí, že to není naše starost, že je to záležitost pořadatele na akci. Nesouhlasíte se mnou? Protože si myslím něco jiného, takže, ale nejsem ten asi většinový občan. Jako. Ještě se k tomu dostanu, jestli mi dáte chvilku času. Akce se neodehrávají jenom venku, samozřejmě máme i akce v prostorách, kde si můžeme myslet, že ta arena na tu bezpečnost je připravená. Tohle se chlubím jenom tím, tohle je ze včerejška z našeho zápasu, kde bylo 9 000 lidí. A tam mě třeba zaujal nový systém kontroly vstupenek, který je spojený s face recognition na programování vytipovaných osob, které není radno vpouštět do té areny. Jenom se tak ptám, proč to jde instalovat na zimních stadionech i některých u nás v Čechách nebo v arénách, proč doposavat tohle není možné na fotbale. To je jenom na zamyšlenou. Asi by tam nebylo potřeba tolik policie nasazovat, protože policie platí stát, kdežto ostatní by museli platit majitele. Tohle je mimochodem úplná novinka na českém trhu, ale ona i na světovém trhu. Nechci dělat reklamu té firmě. Nicméně tohleto je detektor, takzvaný průchozí detektor, který, tohle je snímek, reálný snímek z toho, který dokáže pod vaším oblečením odhalit jakýkoliv nežádoucí zakázaný předmět. Je to na principech kamery a ta průchodnost okolo toho detektoru je až 1800 lidí za hodinu. Když si představíte, že ten sloup dáme do designu reklamního sloupu, velké plechovky Coca-Coly, může to stát v obchodním domě, nikdo si toho nevšimne a ochranka obchodního domu má zmapováno, kdo vstupuje do obchodního domu ze zbraní. Dneska věci skutečně jdou vyřešit. Režimovými opatřeními, souborem opatřením. Zase se vracím zpátky i k tomu té katastrofě a tomu Titaniku. Nic se neodehrává na základě jenom jednoho selhání. Vždycky je to souhra víc věcí a proto musíte stavět bezpečnostní opatření jako souhru a soubor dílčích opatření. Tady to je vlastně hezký příklad toho, že máme teda opravdu moderní technologie, ale zase to bude záviset na tom člověku, dokud nebude ten počítač sám schopný rozeznávat, že ten nežádoucí předmět na tom snímku byl. Je možný tam, je tam nějaké upozornění, třeba, že dejme tomu tu zbraň to rozezná a upozorní toho strahu? Otázkou je, jak si nastavíte systém, a to je i u té videoanalytiky, u všech těch technologií. Co chcete detekovat? Za jakých podmínek to chcete detekovat? Proč je to pro vás nebezpečné? Když jdete do Outučka na koncert, všichni víte, že tam musíte projít rámy a rentgeny. Ty jsou nastaveny na určitou citlivost. Hledáte, vyndávali jste klíče z kapsy? Dobře nastavený rám by vám neměl detekovat klíče v kapse. Měl by být nastavená citlivost na úplně jiné věci. Už vám sebrali manikurní nůžtičky nebo pilníček? Ochranka někde, kromě letiště? Ne? Stává se špatné nastavení citlivosti. Ale v podstatě už si zvykáme, zvykli jsme si na to, že se musíme podrobovat různým bezpečnostním opatřením. Takže nás některé věci už ani tolik nepřekvapují, je to běžná součást života. Bohužel k běžné součásti života poslední dobou připadají i různé bariéry. Já jsem na tuto obludárium, tohle je mimochodem z Drážďan z vánočních trhů, docela alergická, protože za prvé to nefunguje a za druhé to otřesné. A jak vy jste říkali i kolegové, ten problém dočasnosti je prostě všude bohužel stejný. Tohle je další typ, ukázka povedených betonových bloků. Tohle je taky docela ostrašující, pořád Drážďany. Tady změna, pozor, Francie přichází na jiný materiál, na plastový. A tohle, jak to vyřešili po nízké události třeba v Cannes. A mně se tyhle ty řešení prostě strašně líbí.
Velké květináče, všude tam na místech podél promenády, kde by mohlo, protože to je tříproudovka, tam teda se nejezdí ani 50, ani 30, ani 20, protože je ve dne v noci pořád ucpaná, ale nijeden nikdy neví. Vnis je taky zácpa, přesto došlo k události. Postavili obrovské květináče. Další příklad. Myslím si, že místo toho, aby jsme ve městech měli tohle, už se začali architekti a designéři zaobírat speciálním protiteroristickým inventářem, což jsou odpadkové koše, lavičky a další mobiliář. Můžeme mít třeba tohle, tohle, nebo tohle. Poslouží to, funguje to. Je to zase jenom o designu celého místa a tady bych se chtěla zmínit o konceptu, který v Čechách není moc rozšířený, pochází snad původně i z Ameriky, i když už se nyní dostal hodně do Evropy, jmenuje se to CPTED, SEPTED, jestli jste neslyšeli, Crime Prevention Through Environment and Design, který se zaobírá tím, že se prevence kriminality dá postavit na designu, prostředí, okolí a práce s komunitou. Od přírodních bariér v podobě valů, vchodů, zeleně a dalších věcí, které se dají zaintegrovat vlastně do systému a můžou fungovat v určitých mezích jako částečné bezpečnostní prvky. Další příklady. Tohle se mi zdalo jako docela hezky vyřešená záležitost. Vlastně zákaz vjezdu vozidel, asi by to nebylo na teroristický útok, ale tou uličkou u toho moře by stejně s ničím větším nikdo neprojel, ale poslouží to dobré věci. Tohle jsou jenom pár kategorií z toho, jak já vnímám, když připravuju bezpečnost nějaké akce. Tohle jsou všechno věci, které musíte vzít v potaz a to jsou čistě bezpečnostní věci. Není tady úklid průběžný, není tady zásobování, není tady ekologie, nakládání s ekologickými odpady, není tady spousta dalších věcí. To všechno vám ale do té bezpečnosti patří. A poslední kousíček mé prezentace, oficiální bezpečnostní priorita na všech akcích, všech bezpečáků. Jednoznačně. Bezpečnost diváků. Tady je vypsáno skutečné fakty, jak to vypadá v realitě. Co jsou priority pořadatelů různých akcí. A všimněte si, že celá podle těchto priorit se točí celý design té dané akce. Backstage, hlídání, když máte nějaký koncert na Václaváku, někde na náměstí, kde najdete nejvíc ochranky? Backstage. Tak. Plynulý vjezd, vstup pro VIP, sponzory a výjimky ze systému. S tímhle zápasí menší pořadatelé, protože sebelépe designovaná akce, která proběhne hladce, návštěvníci spokojený, program perfektní, nikomu se nic nestalo, akorát náš jeden velký sponzor, anebo místo starosta, anebo jiný politik se nedostal autem tam, kam chtěl, protože nedostal to správné vjezdové povolení a sekec mazec. To jsou priority. Pak děláte velké výjimky z bezpečnostních systémů. Média, další průšvih, je potřeba je udržet ve vyhražených prostorách. Bezpečnost lidí nás nezajímají. Máme ten backstage, máme ty VIPčka, teď ohlídáme novináře. Záležitost festivalu. Primárně do pasarán nikdo bez vstupenky. Já chápu, že je to pro ně velké ekonomické riziko, nicméně kdyby se na některých festivalech dávalo víc peněz do bezpečnosti ve stanových městech na úkor toho, kolik lidí hlídá perimetr bez toho, aniž by tam nemohli lézt kluci a děvčata v noci přes plot, viděla bych to jako užitečnější. No a moje nejoblíbenější téma, co nejdéle na akcích prodávat alkohol. To je mor. Představte si, že dojednáte s městem, že vám městská část dovolí ten koncert realizovat do 11. hodiny. V 10 hřvou občani, že už je rušení nočního klidu, tak vy to ukecáte, že to máte do 11. hodiny. Slíbíte všem, že stihnete, aby ty lidi, kteří od vás budou odcházet, stihli to poslední metro, to poslední tramvaj. A teď se narazíte v praxi na prodejce, kterýmu vysvětlíte, že je 11 hodin a má přestat
podávat alkohol, že vůbec má už zavřít. Přijdete tam ve 4 na 12, jo, jasně, tohle byla jenom poslední runda, to je opravdu náhoda. Přijdete za ně v 11:30, jako šéf bezpečnosti akce. On vám řekne, no ale já jsem jim to říkal tomu mému personálu, jako jsem vám to říkal, už tady nikomu nenalejvejte, už jsme měli mít dávno zavřeno. No tak to skončíte tak, že tam přijdete za 10 minut, 12, s policajtem a řeknete, a teď už jako opravdu konec těm lidem, protože si nakoupí těch 6 piv nebo si vezmou ty lahve toho vína, že si tam ještě posedí. No a co se stane? Ujedou jim všechny spoje, přípoje, zvlášť když máte tak velkou akci, jako je mistrovství světa v ledním hokeji, tak ve Vysočanech místní občané byli opravdu nadšení z toho, že tam mají fanzonu, kde se nedařilo minimálně první týden ji uzavřít včas. Takže všechny ty opilé bandy táhly přes ty Vysočany tam, kam je srdce táhlo, a cestou vykonávali to, co prostě opilí vykonávají. A máte další bezpečnostní problém. No a zakázané předměty, o tom už jsem se zmiňovala, v opilnících na nechty, špatně nastavené detekce a někdy možná i zbytečná buzerace. Dělali jsme si před 2 lety průzkum, ne sociologický, na známých, ale hlavně, aby nebyli z bezpečnosti, jak vnímají organizační opatření. A teď se podívejte, když se čteme to oranžové a žluté, tak dostaneme cirka 95% lidí, kteří by už znovu nešli na akci, která byla špatně organizačně zabezpečená. A vnímají v tom, že byly fronty na záchod, že byl nepořádek na záchodech, fronty na občerstvení, nikdo jim nebyl schopen podat žádné informace, pořadatelé nebyli schopni odpovídat vůbec na nic, pokud nějakého pořadatele viděli. Takže z průzkumu nám vyšlo, jak je to pro ty lidi určitě důležité, že určitý komfort už dneska vyžadujeme. Ten komfort je to bezpečí. Bezpečí je bezpečnost. Tohle je zase z jiného pohledu, kde poměrně velká ta zelená část lidí odpověděla, jinak strukturovaný dotazník byl, odpověděla, že by raději šla na akci s horším programem, než na akci, která už se o ní táhne pověst, že je špatně zorganizovaná, nebo že se tam nedá zaparkovat, nebo cokoliv jiného. Asi když chcete vidět Madonu, tak chcete vidět Madonu, a tohle to v ten moment, daný moment, pochopitelně neplatí. Ale jestli si máte vybrat, jestli pojedete 30 km na sever nebo na jih, na vánoční trhy, tak je vám to úplně jasné. Tohle je příklad měst Česká Lípa, Litoměřice a uprostřed Úštěk. Z obou dvou měst to tam mají stejně daleko. Obě dvě města pořádají svoje vánoční trhy, ale vyhlášené vánoční velikonoční trhy jsou v Úštěku. A Česká Lípa i Litoměřice mají smůlu, protože jim seberou veškerou klientelu. Poslední graf, to je to, co jsem říkala. Přes 50% lidí přestává v momentě, kdy jim utrhnete kontrolní útržek vstupenky, přemýšlet o své bezpečnosti. Jsem tam a teď jdu a pluju s tím davem, maximálně sleduju nějaké směrovky. Bohužel tak to je. Naučili jsme se už právě díky zakázaným předmětům a vstupním kontrolám rozlišovat, že se musíme třeba předem podívat na webové stránky, co si nemáme brát sebou. V zahraničí už let tak daleko, že už definují i velikosti kabelek, přímo i typy. Jsou už na to udělané hezké piktogramy, informační systém. Ale v podstatě je to o tom, že v momentě, kdy se dostaneme do prostředí, kde spoleháme na někoho jiného, že je o nás postaráno, přestáváme být ostražití podvědomně, jak by jsme byli na jiných místech. Takže prosím, když budeme hovořit o bezpečnosti, přemýšlejme hlavou, přemýšlejme o designu. Tohle je mimochodem fotka nějakého happeningu z Madridu. Nevím, jestli to z vás někomu něco neříká. 150 kamer si nechal namontovat člověk nebo ti studenti, kteří tenhle happening dělali na dům. Bylo okolo toho samozřejmě velké show, komu to slouží, co sledují a co to ne. Byl to jenom skutečně for. Ale nechci se dostat do těch oblastí. Takže já vám děkuji za pozornost. Děkujem. Váš poslední slide o tom myšlení je hezký, protože tak se říká to, že něco myslíte. Myslet něco dobře ještě neznamená myslet. Že? A taky teda už asi nepojedu do Štrasburku na váš trhy, když jste mě to takhle popsala hezky, to si rozmyslím.
Mě zajímá ještě jedna věc, vy jste mluvil úplně vlastně na začátku, jsme se dostali k rozpoznávání tváří, k face recognition. Já nevím, jestli vy to víte, Facebook samozřejmě v tomhle tom je hodně daleko. Vy, pokud jste tady třeba tajně na této akci a my bychom vás zabrali a streamujeme to na Facebook, zdravím diváky u Facebooku, tak vaši přátelé dostanou notifikaci o tom, že vy v tom videu jste. Facebook vás rozpozná, vidí vás tam a řekne, že můžete sledovat video s vaším přítelem. Nevím, jestli jste to věděli, je to tak. Mně se to stalo minulý týden. Takže to je jedna věc. Vy jste říkala, že v Číně to samozřejmě zneužívají z našeho pohledu. Tam je ten sociální index, který je samozřejmě pro nás úplně nepředstavitelný. San Francisco se nedávno rozhodlo, že zakáže face recognition u kamerových systémů. Vy jste o tom mluvila vlastně docela pěkně, že to není špatný nápad. Třeba jsme viděli ty davy žen v těch růžových tričkách, dejme tomu, že tam bude zlážena, my ji budeme chtít najít a díky face recognition ji najdeme i v tomhletom davu. Kde je teda ten problém? Je problém v tom, jak se nakládá s těmi daty, že je strach z toho, kdo ty data zneužije, nebo je to jenom o tom, že nechceme, aby případně někdo mohl vystupovat naši cestu po městě? Kde je ten problém? Proč se San Francisco rozhodlo jinak? Ten problém u nás je hodně v poslední době v tom, že chybí komplexní bezpečnostní know-how. Policie tu vynechám, protože tam má svoje postupy a svoje pravidla a svoje metodiky. V civilním sektoru chybí skutečně know-how, které by spojovalo řízení lidské síly, její přípravu, kvality, výchovu s technologií, s moderní technologií a chybí tam ten designovací prvek. V civilním sektoru v komerční bezpečnosti najdete providery, který vám nabídnou technologické řešení, prodejce, dealery, kamer, k tomu analytiky a tak dále, technologické firmy. A když si všimnete, jak je bezpečnostní trh rozdělen, tak je rozdělen de facto mezi tři kategorie. Mezi bezpečnostní agentury, které poskytují lidskou sílu a třeba převáží i hotovost. Mezi detektivní agentury, nebo aspoň tak nám to chce stanovit do budoucna zákon, a mezi agentury nebo firmy, které montují, projektují a instalují bezpečnostní technologie. Ono to mezi sebou málo kde funguje. Takže vždycky je to zase jenom o člověku a o tom, kdo navrhuje design a ten u toho musí přemýšlet. A jak je to v Praze? V Praze může někdo podle kamerového systému zjistit, kde jsem byl, aniž bych jako věděl, že tu jsem já? Face recognition tady nefunguje nikde? Dejme tomu, že půl po příkopech. Je tam kamera, která by mě rozpoznala, dobrá, nebo se to neví? Dobrá otázka. Přiznám se, že nevím, co má teď městský kamerový systém nainstalováno, ale myslím si, že je to lepší otázka na policii a že by policie a městská policie zodpověděla. My se je pozveme. Dejte si pozor, až pojďte z okay. Má někdo dotaz? Chce se někdo zeptat? Pokud ne, tak poprosím paní Jíchovou a paní Fáberovou, poprosím, aby se usadili. A máme tady dotaz, výborně. Tak ještě malý dotaz, nejsem tu od začátku, jestli to ještě nezaznělo. Dnes se mluví o bezpečnosti a nebezpečí, které nám plyne odkud, jestli to chápu, je to nebezpečí od lidem od nějakých dalších lidí, je to takto myšleno? Ano, je to tak, že se bavíme o bezpečnosti ve městě v tom smyslu, co nám tam hrozí, takže tady zmiňujeme některé ty hrozby a zmiňujeme tady i ten pocit nebezpečí a bezpečí. Jsem třeba nezaznamenal nebezpečí ve smyslu třeba sesuv půdy nebo nějaký vítr a tak dále. Jestli mluvíme o nebezpečí ve smyslu, že lidé sami sobě jsou si nebezpeční. Víceméně se tady bavíme o kriminalitě. Hlavně o kriminalitě, takže případně i o tom, že někdo vezme auto a vyjede na chodník. A to, že město musí být bezpečné v rámci toho, že musí být fasády bezpečné, aby na vás nespadl parapet a tak dále, to je zase jiná problematika. My se tady zabýváme veřejným prostorem a to chování v něm a případně to budování toho veřejného prostoru. Tohle by byla debata vlastně asi spíš jakoby ke stavebnímu zákonu a bezpečnosti a tak dále. Takže to jenom na doplnění. Tak dámy, prosím, vyměňte se u pultíku, poprosím paní Jíchovou, aby se ujala slova. Tak, dobrý večer vám všem. Já změním trošku univerzitu, už to není ČVUT, ale Přírodovědecká fakulta a jenom bych mírně opravila, nejsem socioložka, ale sociální geografka, jenom nerada bych fušovala do sociologie a nemám ambice být socioložkou, tak jenom aby nevznikly nějaká nedorozumění. Já jsem dostala poměrně těžký úkol, nebo vzala jsem si těžký úkol do zhruba 15 minut
vsunout všechno to, co si myslím, že by mohlo být důležité z hlediska mého oboru nebo mého tématu. A to je vnímání pocitu bezpečí ve městě, strach ze zločinu, strach z kriminality. Uvidíme, jak se mi to povedlo. Pokusila, projdu tak letem světem nějaké základní informace a pak bych ukázala nějaké konkrétní výzkumy, kterým jsme se věnovali my tady v Praze převážně. Obecně pocit bezpečí je tedy jedna ze základních potřeb člověka. Co se týká výzkumu pocitu bezpečí nebo pocitu strachu z kriminality, tak zkoumají řada disciplín mimo sociální geografii. Kam patřím tak já, tak je to kriminologie, sociologie, psychologie, všechny možné další, včetně městského plánování samozřejmě, nebo architektury se dotýká tak jako tak. Já už jsem zmínila několik těch termínů, kromě pocitu bezpečí, patří se mi strach z kriminality, obavy z kriminality. Je to poměrně hodně termínů, které lze vnímat trošku odlišně. A už od začátku se samotný výzkum pocitu bezpečí setkává s tím, že je za to hodně kritizován, že v tom vlastně není úplně jasno, že různí odborníci, odbornice používají různé termíny. A takže kdybych občas uhnula z pocitu bezpečí či nebezpečí a řekla strach nebo obavy, tak se tím nenechte zmást. Já tím myslím ten nejširší kontext pocitu bezpečí, ačkoliv se budu zaměřovat zejména na tu kriminalitu. Co se týká samotného konceptu strachu ze zločinu, fear of crime, tak ten vlastně začal být zkoumán zejména od 60. let ve Spojených státech. Primárně se zajímali vědci o to, kdo se vlastně bojí a jak moc se bojí. Potom se to začalo rozšiřovat. Ta témata zaměřily se i na to, kde se lidé bojí, proč se bojí, případně jak ten strach ovlivňuje jejich život. Od jednoduchých dotazníkových šetření se přešlo k různým mentálním mapám, rozhovorům, experimentům, fotografiím, které byly analyzovány a tak dále. Rostla nejenom šíře vlastně tematická toho záběru, o co se zajímali odborníci, ale zároveň už se přesunul ten výzkum už ze západní Evropy a ze Spojených států amerických taky dál. I třeba k nám, i když u nás ty výzkumy pocitu bezpečí jsou spíš až na přelomu tisíciletí s větší oblibou potom v dnešních dnech. Můžeme se vůbec ptát, jestli lze nějak hodnotit nebo měřit objektivně vnímání pocitu bezpečí nebo nebezpečí. Velmi často to bývá proto využívána právě kriminalita. Má to ale řadu úskalí. Úplně nejčastěji je hodnocena míra celkové kriminality. Ale pokud si představíte, že abyste řekli, že zde je nějaké místo nebezpečné, tak že dáte dohromady vraždy, kapesní krádeže, hospodářskou kriminalitu, tak na tom úplně něco nehraje. Protože pak může být daleko nebezpečnější místo, kde dochází k více vraždám a bude působit stejně jako místo, kde dochází ke kapesním krádežím, které lze vnímat patrně trošku odlišně z hlediska hodnocení bezpečnosti. Další variantou je používat různé míry specifických kriminalit. To znamená, když se zaměřuju na kriminalitu krádeží věcí z aut, tak nebo strach z krádeží auta, tak se podívám na to, jak vychází daný data. To už je o něco lepší, ale zase tady narážíme na jiné problémy. A tím je velmi častý přepočet na počet obyvatel v daném území. My jsme zkoušeli přepočítat data ze sčítání lidu, domů a bytů a data mobilních operátorů, tedy za trvale bydlící obyvatelstvo a za obyvatelstvo, které bylo přítomné mezi 2. a 4. ráno. A vidíte, že ty mapky ukazují docela odlišné věci. To znamená, že pokud využíváme data za trvale bydlící nebo obvykle bydlící ze sčítání roku 2011, nemusí to úplně odpovídat realitě. A potom přepočítáváme, vlastně vytváříme trošku mylné interpretace. Tak to je jedno z nebezpečí. Další věc je, pokud chceme počítat z daty za kriminalitu, tak je otázka, za jaký územní detail jsou dostupná. Běžně na stránkách policie se dostanete ke krajským datům, dostanete se na vyžádání i za okresy, případně oddělení policie, ale vlastně ta data, která
se nejvíce vztahují k pocitu bezpečí, to znamená nějaká lokalizovaná data, data s GPS souřadnicemi, tak ta jsou poměrně omezeně dostupná. Většinou je to na bázi velmi přísných dohod, poměrně úspěšně takhle spolupracují například v Ostravě, ale je to zase za to, že nemohou zcela publikovat své výsledky v nějakém režimu anonymity a tak dále. Takže tohle to taky není úplně jednoduché řešení. Pak tady máme také časové hledisko, kdy vlastně nejlépe počítat, když bychom třeba věděli, že dochází ke krádežím aut ve specifických časových hodinách, tak určitě bude praktičtější přepočítávat to alespoň třeba na ty přítomné obyvatele, kteří se tam pohybují v danou hodinu. Ideálně samozřejmě na počet aut, který tam jsou v danou hodinu, ale takováhle data nejsou vůbec dostupná pro jistotu. Dalším problémem, jedním z největších vlastně je latence kriminality. To znamená, že my můžeme, máme data za kriminalitu, ale je to registrovaná kriminalita. To znamená kriminalita nahlášená a nějakým způsobem vyhodnocená. Říká se, že u některých trestných činů je až několikanásobně více, ale ty se nenahlásí. To znamená, že zase tady pracujeme s nějakými daty, které vlastně úplně neodpovídají realitě. V posledních letech se objevuje určitá alternativa, a to jsou takzvané indexy škodlivosti kriminality. Respektive tyhle indexy existovaly už dříve, ale v posledních letech nastává určitá obroda. Pracují právě s daty s těmi lokalizovanými daty s GPS souřadnicemi a přepočítávají je na základě dat z trestních zákoníků, rozhodnutí soudů a tak dále. My jsme s kolegou Martinem Šimonem se pokusili taky vytvořit nějaký určitý převodník, který právě vycházel z našeho trestního zákoníku a pracoval s počtem dnů podle trestních sazeb jednotlivých trestných činů, které se přepočítávaly potom vlastně na ty lokalizované místa. To znamená, že to je nějaký jakoby reálnější odhad, kdy jak určitá místa jsou nebezpečná. Ale zase je to určitá alternativa. Pak tady máme druhou složku nebo druhou možnost hodnocení a to je právě subjektivní vnímání nebezpečí. Tady se využívají převážně dotazníkové šetření, rozhovory, focus group, mentální mapy, případně i různé studie spojené s virtuální realitou, kde vlastně dostanou účastníci brýle, prochází třeba nějakými uličkami a hodnotí se, jak funguje jejich tělo, jak reagují na to, co se vlastně děje v té virtuální realitě. Samotné hodnocení míry pocitu bezpečí, což je jedna z nejčastějších, jak bývá hodnoceno, tak úplně původně bylo hodnoceno na poměrně bázi jednoduchých otázek. Cítíte se bezpečně v místě svého bydliště, když se vracíte večer domů? Možná už cítíte, že tam není úplně tahle otázka ideální, zvláště pokud na základě odpovědi na tuto jedinou otázku byla hodnocena to, jak se cítí bezpečně lidé a jaký mají strach z kriminality. Protože jednak je tam nejasný, co je to vlastně místo mého bydliště, jestli je to jenom okolí mýho domu, nebo je to celá čtvrť, nebo co vlastně. A druhá, vlastně tam vůbec není řečený, jestli se mám bát kriminality, nebo čeho vlastně přesně se mám bát. Jsou používány různé škály, jak moc bezpečně se cítíte, vyhodnoťte na určité škále od 1 do 10, případně i nějaké sofistikovanější propojené otázky vlastně spojené v rámci jednoho rozhovoru dotazníku se opětovně ptá a je to navlečený poměrně chytřeji. Existují nejrůznější modely strachu ze zločinu. Tady je ukázka od Ferrara, respektive Jacksona, který už zapojí opravdu hodně těch faktorů, kromě těch lokálních, tak pak i ty personální charakteristiky, aktuální situace a tak dále. Kromě míry pocitu bezpečí nebo nebezpečí, tak jsou hodnocena i místa strachu právě, nebo strategie pohybu. A k těmhle oběma tématům se zanedlouho dostanu. Já mám tady cvaknu, než se napiju. Co ovlivňuje pocit bezpečí? Nebo pocit bezpečí, strach z kriminality, strach ze zločinu v širším kontextu? Na to existují nezměrný počet studií, které kromě osobních charakteristik, které si tam můžete přečíst, ať už je to pohlaví, věk, tak je to i vlastně zdravotní stav, aktuální či dlouhodobý, jak se v dané době cítíte, jakou máte individualitu, náturu, jestli máte nějaké předchozí špatné zkušenosti, ať už z daných míst nebo obecně, zda jste se někdy stali třeba obětí různých trestných činů.
Je to, jak už tady moje předřečnice zmiňovala, i fyzické prostředí velmi silně ovlivňuje to, jak se cítí lidé bezpečně, ať už je to v rámci přírody, v rámci nějaké zástavby. Už tady byla zmíněna teorie prevence kriminality prostřednictvím environmentálního designu nebo různé fyzické charakteristiky, jak jsou daná místa otevřená nebo uzavřená, jestli jsou pro nás známa. To je velmi důležitý faktor, který ukazuje velkou důležitost tom, jak daná místa vnímáme. Dalším prostředím je i to sociální. Už Jane Jacobs v 60. letech zmiňovala důležitost komunity, mezilidských vztahů a takzvané oči na ulici, které vlastně hlídají to a podle toho ovlivňují, jakým způsobem se cítíme v daném prostoru. Z dalších výzkumů se ukazuje i určitá přítomnost nebo nepřítomnost naopak lidí, taky ovlivňuje to, jak se cítíme. Kromě osobních charakteristik nebo fyzického sociálního prostředí, tak velmi důležité jsou i ty vnější vlivy. A jedním z nejdůležitějších jsou média a jejich vlastně prezentace kriminality v médiích. Já se často na přednáškách ptám studentů, jestli třeba vědí, jaký procento tvoří vraždy nebo násilná kriminalita z celkové kriminality. Tipnul byste si někdo? Třeba ke kolika vraždám dojde v Česku za rok? 10? 20? 200? 42? A kolik si myslíte, že vraždy tvoří podíl z celkové kriminality? Tak vy jste poučená veřejnost, možná odborná veřejnost, protože opravdu je to asi 0,6%, ale většinou, když se ptám studentů, nebo mají něco zakreslovat, tak to je 20% a tisíce a tak dále. Jinak za loňský rok došlo v Česku asi ke 116 vraždám a v porovnání třeba v Chicagu, samotném Chicagu došlo loni asi ke 140 vraždám, jenom v jednom městě. Takže vidíte, že ten kontext Česka je trošku úplně někde jinde z hlediska kriminality. Teďka bych se zastavila u jedné otázky, která se zdá být jasná, ale možná úplně tak jednoduchá není. Jelikož většina výzkumu dokládá, že ženy se bojí více než muži. Ovšem, ku příkladu naše studie z Prahy 1, kterou jsme dělali v roce 2008, se ukázalo, že muži se obávali více než ženy v noci. Takže ne všechny výzkumy vycházejí stejně. Stejně tak, pokud bychom se zaměřili na to, čeho se lidé obávají, tak velmi často u žen je zdůrazňován strach ze sexuálních trestných činů a občas i zastiňuje ten strach z těch jiných trestných činů, že je bráno, dobře, bojí se znásilnění, ale už není viděno, že se bojí třeba i jiných trestných činů. Stejně tak u mužů ukázal jeden z našich výzkumů, že mají daleko větší strach z krádeže auta než ženy. Ale ano, kabelky, to by byla dosti individuální záležitost. Ale na druhou stranu, třeba i z těch sexuálních trestných činů, tak i tak to funguje u mužů, akorát trošku jiným způsobem. Velká otázka je pravdivost odpovědí, samozřejmě. Protože některé studie ukazují, že muži neodpovídají zcela pravdivě v rámci nějakých kontrolních testů. Na druhou stranu, do jisté míry to určitě bude tvořeno i nějakým fungováním společnosti, rolí ve společnosti, nálepkami typu muži se nebojí, stejně jako kluci nepláčou a tak dále. Nějaké je fungování v rámci společnosti. A také možná je používání trošku jiných termínů nebo jiných prožitků. My jsme se v jednom z našich dalších výzkumů setkali s tím, že vlastně lidé velmi různě hodnotili, když měli popisovat nějaké místo, kde se necítí zcela bezpečně. Padaly tam slova jako strach, obava, pocit nebezpečí, necítit se úplně bezpečně, nepříjemný pocit, potenciál nebezpečí, riziko něčeho, cítit se méně bezpečně, bát se. A samozřejmě je víc nebo je nebezpečnější cítit se méně bezpečně nebo necítit se úplně bezpečně. Ono, na jednu stranu je to trošku slovíčkaření,
Na druhou stranu, každý člověk to má nastaveno trošku odlišně. A nelze říct, že i když dva lidé použijí slovo strach, že to vlastně pro ně znamená to stejné. Když se přesunu nyní k místům pocitu nebezpečí, tak jedna ze základních otázek je, jestli lze lokalizovat místa strachu, podobně jako jsou takzvaná ohniska kriminality, to znamená lokalizovaná místa, kde dochází k většímu počtu trestných činů, přestupků a tak dále. Právě Newman Jeffery a ty navazující studie zaměřené na úpravy veřejného prostranství tvrdí, že ano, a že můžeme vlastně prostřednictvím různých strategií snižovat strach nebo kriminalitu. Na druhou stranu jiné výzkumnice a výzkumníci dokládají, jsou trošku skeptičtější k tomu a říkají, že často bývá v těchto studiích opomíjeno nějaké sociální charakteristiky těch míst, dynamiku vztahů, jiné fungování a tak dále. A můžeme se ptát, že pokud to tedy lze, proč stále existují a nebyla upravena tato místa prostřednictvím těch strategií, které mají snižovat strach nebo snižovat kriminalitu. A pokud byla, tak proč ty strategie nefungují? Ono je to trošku zjednodušená otázka samozřejmě a není to tak jednoduché. Ale můžu ukázat na jednom příkladu z našich výzkumů, který jsme dělali nejen s kolegou Robertem Osmanem z Masarykovy univerzity, ale i s kolegyněmi od nás z výzkumného týmu Urbáně regionální laboratoře. Prováděli jsme výzkum na vysokoškolských studentkách, prvačkách, které se přistěhovaly z nějaké menší obce právě do velkého krajského města a ptali jsme se na to, jak vlastně fungují v daném městě, jak se zabydlali, jak se pohybují. A mimo jiné jsme se chtěli dozvědět, jaká jsou teda ta místa, kde se obávají, jaké jsou to typy. Čekali jsme, že nám vyjmenují ta místa a my se pak zamyslíme, budeme hledat ty spojovací, co spojuje ta místa. No a nebylo to tak jednoduché, protože naprosto shodně jsme se nedobrali vlastně k žádným přesně lokalizovaným místům, která by byla nebezpečná. Maximálně padala místa jako hlavní nádraží, taková ta centrálně s nálepkama pojmenovaná, ale moc se jim nechtělo říkat z konkrétní místa. A dospěli jsme, spíš se ukázalo, že jsou tam nějaké podmínky, které spojovaly ty jejich pocity nebo to chování v rámci toho strachu. Často to bylo důvody, jestli tam byl s nimi někdo známý, nebo jestli tam byla blízko nějaká instituce, takzvaný anonymní dav, to znamená dav, ve kterém nikoho neznali, ale byl tam aspoň ten dav, jestli to bylo ve dne nebo v noci, jestli ta místa byla osvětlená nebo nebyla, jestli byla známá, jestli se dokázali připravit vlastně na nějakou cestu na neznámé místo. A ukázalo se, alespoň z této jednoduché studie, tedy jenom na těch studentkách, nechceme to zobecňovat, na celou populaci, že vlastně ta hlavní strategie byla vyhnout se těm situačním podmínkám strachu a ne vyhýbat se nějakým konkrétním místům. A od toho se ještě můžeme odpíchnout a zeptat se, jestli lze říct, jak vypadá typické nebezpečně vnímané místo. Tohle je z naší další studie. Tentokrát to byli studenti, obecně studentky i studenti. A je vidět, že ta místa, která oni považovali za nebezpečná, jsou poměrně rozdílná. Když jsme se bavili o tom, jestli tam jsou lidé nebo nejsou lidé, jestli je to příroda nebo je to zástavba, jestli je to místo uzavřené nebo otevřené, tak tady ty fotky, které pořizovali sami studenti, studentky, tak ukazují všechny tyhle typy. Že to není tak úplně jednoduché, i když samozřejmě nějakým způsobem některá existují typologie a dá se něco říci. Ale je to prostě poměrně individuální. Pro někoho bude nebezpečně vnímaná nějaká ulice z bary. Pro někoho naopak nějaká opuštěná ulice, pro někoho jiného podchod, pro někoho zase park. A to, co pro jednoho nebo pro jednu může znamenat prvek bezpečí, tak pro někoho jiného naopak. To znamená, že i některé strategie vlastně mohou působit poměrně protichůdně. Někomu pomůžou, že se tam cítí lépe, někomu to naopak trošku uškodí. Ono to dokládají podle mě i studie na kriminalitu, že když se ověřovala účinnost některých opatření, tak pro určité druhy kriminality se opravdu podařilo pomoci a byli na daném místě zmizeli, případně se přesunuli někam jinam.
ale pro některé jiné druhy kriminality to zase dopadlo, takže se nic nezměnilo, nebo se naopak byly i studie, které ukázaly, že se tam zvýšila kriminalita. A poslední ukázka jsou slíbené strategie zvládání strachu ve městě, které jsou právě z té studie, kterou jsem jmenovala před chvilkou s kolegou Robertem Osmanem, kdy jsme dělali rozhovory, které se zaměřovaly na všechny ty věci, které si tam můžete přečíst. A ukázalo se, že právě, nebo podařilo se nám analyzovat, že ty situační podmínky, které jsem vyjmenovávala na tom předchozím slajdu, tak do jisté míry spojuje nějaká míra dohledu, se dá říci. A ty studentky se snažily vlastně nějakým způsobem zvyšovat ten dohled. Nám se podařilo identifikovat nějaké 4 strategie, které fungovaly. První z nich je předání odpovědnosti, to znamená pohyb v nějakém davu. To, že jsem v nějakém davu, tak vlastně to, že mě někdo vidí, tak mě nějakým způsobem kontroluje. A přímo tady Milada i říká sama, že když vidí, že se někde něco děje, tak jako tam zůstává a ona zároveň funguje jako nějaký někdo, kdo může pomoci, kdo kontroluje vlastně tu situaci a může přispěchat nějakým způsobem na pomoc. Druhou využívanou strategií bylo zneviditelnění, a to nejen prostřednictvím šátku přes vlasy, jak tady popisuje Alžběta, ale i to, že normálně se obléká extravagantně, ale když jde prostě večer do bazénu, tak si vyjme ty džíny a nějakou normální halenku a batoh prostě, aby nebyla vidět, a překrývá si ty zlatý vlasy, který má, tak si překrývá šátkem, aby nebyla pořádně vidět. Pokud nefunguje strategie zneviditelnění, tak nastává další možnost, a to je naopak nějaká strategie zviditelnění. Přičemž třeba Bára tady popisuje, že se zviditelňuje tím, že třeba telefonuje s mámou, když se od někud vrací, necítí se úplně dobře, tak taky telefonuje, aby bylo vidět, že je s někým v kontaktu, že ten někdo, kdo je na té druhé straně, může dát, může jí pomoct tím, že bude vědět, že ona se někde pohybuje, že se asi něco stalo a tak dále. Tou poslední strategií je pak únik, kdy tady Viktorie popisuje místo, které nemá moc ráda, přímo popisuje, proč to nemá ráda, nedá se tam úplně vyhnout, je to ideální místo, místo, kde se může někdo schovat, kde má dobrý rozhled a kde, odkud by musela vlastně v té chvíli unikat někam pryč. A to je ode mě vlastně všechno. Výborně, to byl taky hrozně zajímavý vhled. Mě napadlo, vy jste mluvil o té, jak jsme tady vštipkovali o té kabelce, o tom parkování auta, jestli chlap si ho zaparkuje radši pod lampou. Mě tam napadlo to právě porovnání, jak jste mluvil o tom individuálním dojmu z toho, co je bezpečný a není to nebezpečný. Jestli jste náhodou nikdy nenarazila na průzkum, který by porovnával, kdy žena se na tom místě třeba nebojí, ale naopak muž považuje to místo pro tu ženu za velmi nebezpečný. Já na to navážu trošku možná něčím odlišným, protože teďka aktuálně, co se nám ukázalo ve výzkumu, tak muži měli tendenci mluvit o tom, kde se ženy necítí úplně bezpečně, ale nezmiňovali to, kde se oni necítí bezpečně. Že to byla jedna z těch, jakoby, to možná souvisí s tím opravdu, na co jste se ptal, protože není ta úplně ta tendence mluvit o sobě, ale mluvit spíš o tom, kde se jiní lidé bojí, specificky pak ty ženy. Ukazují to i další výzkumy. Co? My teďka tenhle výzkum aktuálně ještě analyzujeme, takže je to poměrně obtížné o tom mluvit, ale zatím se nám ukazují tyhle výzkumy. Já můžu říct, že já se cítím nebezpečně jenom v podchodu pod kolejem a z krajcárku do Karlína. To si myslím na invalidovnu. Tam je to vtipný, to je hezký místo, ale taky tam jdu. Takže evidentně jsem, když mě moje žena řekla, že chodí s akráče tunelem do Karlína v noci, tak myslím, že mě omejou. Tam bych ji teda nenechal, tam se občas bojím i já. Ale teď se tam hezky svítí, takže proč ne. Taky jsme tady předtím s paní Faberovou narazili na to, jestli ty teroristické činy nějakým způsobem zvyšujou ten, jakoby, dejme tomu, tu bezpečnost, nebezpečnost, tu ochranu, ta omezení pro nás. Zvyšuje se ten strach, nějaký průzkum, který zjišťuje, že teda ten útok přímo zvýšil strach lidí, anebo to je tím, že se o tom prostě mluvilo, že 11. září bylo tak strašně vidět, že nešlo to přehlídnout a nešlo se nad tím mávnout rukou? Já co si pamatuju z našich výzkumů, tak tam určitě bylo reflektovaný, to byla ta reakce na to, kdy byli vojáci v ulicích vlastně v tu dobu v Praze, kdy jak byly zvýšeny bezpečnostní opatření, ale
aspoň naše respondentky mluvily spíš o tom, že jakoby je znervozňovalo to, že tam byli ty vojáci. Ne samotná ta situace, ale to, že vlastně se vyskytovalo něco nestandardního, tak to v nich zvýšilo ten pocit nejistoty. Takže vlastně tady, když se nasadili vojáci, jakože byl stav ohrožení po útocích někde jinde, protože my jsme tady naštěstí teda žádný zásadnější útok nezažili, tak vlastně my tady jako trošku vzbuzujeme strach vlastně sami v sobě, i když nám v tu chvíli třeba bezprostředně nic nehrozilo. Takže dá se to tak chápat. Dá, ale na druhou stranu jako nic nenechávat náhodě, samozřejmě. Samozřejmě tak. Výborně. Má někdo dotaz? Chtěl by se někdo zeptat? Tady v první řadě. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jestli znáte nějaký průzkum ohledně toho, do jaké míry je to nebezpečí, nebo ten pocit toho nebezpečí ovlivněný médiama a do jaké míry je to třeba vlastní zkušenost? Přímo čísla vám neřeknu, ale každopádně těmi médii se teďka zabývají na Institutu pro kriminologii a sociální prevenci, kde běží velký výzkum, opravdu několika letý, který se zaměřuje přímo na zobrazování kriminality a reakci na ně. V našich výzkumech jsme se tímhle s tím úplně nezabírali. Ale jako určitě ty média v dnešní době prostě fungují jako velmi významný faktor a i přesně to, jak tady zaznělo, když dojde k teroristickým útokům úplně někde jinde, tak člověk má tu tendenci si to přejímat i sem. Stejně tak, pokud se stane třeba vražda v nějakém parku a úplně v jiném městě, tak stejně člověk bude patrně ostražitější, i když se pohybuje v úplně jiném prostředí. Takže to přejímání těch zpráv z toho mediálního světa je určitě významným prvkem. Ale stejně tak ta viktimizace. Dobrně, tamhle máme dotaz nahoře. Ne, to je na záznam, pardon. Jo, děkuju. Ty vraždy, jak jste říkala, 160 bylo v České republice za 116. Rok. 116. Tak je rozděleno někde, kolik bylo ve veřejném prostoru a kolik bylo v interiérech domovů? Jako vraždy jako mezi rodinných příslušníků zvážně a tak, jestli jako z té kriminální činnosti bylo těch 116, že jako to byl pachatel, který úplně náhodou si vybral tu oběť, anebo jestli to bylo cílený. A jestli druhá půlka té otázky, jestli přes den nebo v noci, jestli se to rozdělovalo. Ty oficiální statistiky bohužel neposkytují tyhle ty informace, to už je pak na vyžádání a je otázka, do jaké míry se kde k těmhle s těm datům dostat, protože oni už musí vstupovat do jednotlivých spisů, vlastně vypisovat ty informace a vím, že to je poměrně velká kauza obecně o zveřejňování dat za kriminalitu, kdy vlastně teďka i ministerstvo vnitra má nějakou snahu, měl by být projekt, kde opravdu bude zveřejněna ta data pro veřejnost, ale zatím to tak jako běží pomalými kručky, nevím, jakým je to aktuálním stavu. A stejně tak ty vztahy, jestli existují vztahy vlastně mezi pachateli a oběťmi, tak v těch oficiálních statistikách tyto informace nejsou. Ty rozdělují, jestli se ta vražda stala recidivistou, nebo jestli byla spáchána dětmi, mladistvými a tak dále, ale není to tam úplně detailně rozlišeno. Ještě maximálně je tam vlastně zdůvodnění, jestli to byla motivovaná majetkem vražda nebo špatnými vztahy, které myslím tam vedou teda nějakými jakoby interními konflikty. Já mám tam když tak statistiku, jsem si pro jistotu vytiskla. To by mě zajímalo. Když tak popřednášť. Já myslím, že Institut plánování sám data podobná poskytuje, nebo je sbírá. My jsme je na jedné výstavě měli, takže se můžete případně na geoportál Praha.cz podívat na data kriminality v Praze. My jsme na to dneska zrovna úplně náhodou narazili a zrovna jsme zjistili, že jedno z těch nejhorších míst je Podolí. Nevím, takže jestli se cítíte bezpečně, když jdete plavat, tak jste na omylu. Máme dotaz ještě? Dobrý večer, nemám dotaz, ale jenom takovou poznámku k té otázce. Ohledně toho, kolik těch vražd se stane jako náhodně a kolik se stane v rodině. Oficiální statistiky asi teda nemáme, ale myslím, že jako obecná poučka taková je, že naprostá většina vražd se stane ve známém prostředí. Známý člověk, rodina nebo nějaký kamarád, rvačka prostě, ale mezi známýma lidma. Nějaká náhodná vražda, že byste šli parkem a nějaký sériový vrah si vás vyhlídnul, tak to je naprosto jako ta pravděpodobnost je strašně malá, ale je to hodně populární díky médiím, což už tady zaznělo, různým seriálům a tak. Takže, no. Ono taky platí, že Češi mají problém celkově na cizí lidi vůbec mluvit, že? Tak proč by je zabíjeli?
Nejenom doplnit, že obdobně to vlastně platí se s násilněním nebo s podobnými trestnými činy, kde ale je zase to riziko té velké latence a často prostě ty znásilnění nejsou hlášený a tak dále, ale to, tím by se ještě více zvýšil právě ten podíl těch známých nebo blízkých pachatelů. Mám ještě dotaz tamhle? Není ani tak dotaz, ale co tady paní říká přede mnou, možná trochu komicky vyznívá, že pokud chcete se vyhnout tomu nebezpečí, tak je lépe se vyhybat těm lidem, které znáte. Já skutečně z praxe vyhledávám jaksi setkávání a komunikaci s lidmi novými, které ještě neznám. A můžu říct, že prakticky jako nikdy jsem nepociťoval nějaké pocit jako nebezpečí, když jsem se setkal s nějakým novým člověkem neznámým. Jakoby, jo. To je, možná na tom něco bude. Je tady dotaz, ano, Roza? Ještě mě hrozně zaujalo to, ten rozdíl mezi vnímáním bezpečnosti muži a ženami. A jaká je teda ve skutečnosti ta statistika, kolik ve veřejném prostranství nebo veřejných prostranstvích, kolik se odehraje těch činů násilných na mužích, ať je to třeba rvačka před hospodou, což chápu, že třeba víc jsou k tomu náchylní muži, a právě ty útoky na ženy. Takže jestli jsou vlastně ty čísla, jestli máme nějaká jasná čísla, komu teda reálně nebo statisticky v tom veřejném prostranství hrozí víc nebezpečí, jestli mužům nebo ženám. Jo. A okolik? Reálně s naprostou převahou mužům. Ty jsou daleko častěji oběťmi trestných činů, ale přesný čísla rozhodně neřeknu, ale opravdu je to diametrální rozdíl. Takže tady ještě krom těch jiných paradoxů je tady přesně ten paradox, že ženy se teda většinou bojí víc, ale zároveň mají daleko menší riziko, že se stanou vlastně obětí trestní činnosti. Výborně. Tak jo, já děkuju za vaši prezentaci, byla skvělá. Ještě kolega. Vy jste si ještě v té prezentaci položila sama otázku, jestli lze lokalizovat místa strachu. A mě by zajímalo, jestli vznikla nějaká odborná publikace, nebo jestli se někdo tím zabýval, jak je organizovaný nebo užívaný veřejný prostor ve vztahu k tomu, jak se v něm lidi cítí. To znamená to, jak je to prostranství, veřejné prostranství řešeno ve vztahu, že lidi třeba z takového typu řešení mají větší strach oproti jinému typu řešení. Já myslím, že určitě bude publikace. Právě i skrze to Crime Prevention through Environmental Design, který je poměrně rozsáhlý směr, který se už od 70. let tomu věnuje. Takže studie určitě budou i z hlediska toho prostranství, ale konkrétně mě teďka nic nenapadá. Nicméně jakoby obecně třeba teďka jsou populární pocitové mapy, které ale neřeší ty detailní prostředí, ale v posledních letech i v Česku jich vzniká opravdu hodně. Je velký projekt od Pánka a dalších z Olomouce, který se tomu věnují, ale popřemýšlím ještě. No, bude fajn, když něco takového vznikne i pro Prahu. Máme pachovou mapu, tak možná ta mapa bezpečnosti pocitová by byla lepší. Já teda ještě jednou děkuju, prezentace byla skvělá. Tak paní Jichová tam krásně zmínila to Chicago, teda to bylo 160 vražd, tuším, jenom na tom jednom městě za ten rok, když to u nás to bylo 116 v České republice. Chicago je tedy na tom z bezpečnosti trošku jinak. Vlastně to další téma, které budeme řešit, je o chození do školy a nejenom o tom vlastně, jak se můžou děti cítit. V Chicago byl program, který se jmenoval Safe Passage, to znamená, že oni vytipovali cesty, které vedou do školy, najali hlídače, kteří z toho sousedství dohlíželi na ty děti ráno, dohlíželi na ně večer a zajišťovali tak bezpečný průchod těch dětí do školy a zase ze školy. Zjistili, že ta kriminalita tam klesla a že se nepřenášela do těch ulic vedle. To znamená, že to je program, který se tam od roku 2009 dál rozvíjí, přináší nějakým způsobem výdělek těm lidem, kteří tam v tom sousedství bydlí, a zároveň zajišťuje bezpečný průchod těch dětí tím Chicagem, které je tady o něco nebezpečnější než Praha. Já nebudu předbíhat. Paní Klimešová z organizace Pražské matky se věnuje těmto projektům trošku důkladněji, takže prosím o její prezentaci, to bude poslední dnes večer. A doufám, že bude taky tak zajímavá, jak i ty ostatní, nejsem vůbec na pochybách. Dobrý večer. Já bych jenom, než na to zapomenu, chtěla trochu navázat na to, o čem jsme se tady teď bavili s těma vraždama. Takže podobná situace je s únosama dětí, že lidi mají představu, že jich je hrozně moc, ale já teď si bohužel nepamatuju to přesné číslo, ale za posledních 10 let to byly jako vlastně jednotky
únosů, které ještě většinou se dějou tak, že rodiče si ty děti unášejí navzájem. Jako rodiče, kteří jsou rozvedený, tak někdo ho prostě vyzvedne ze školky a odjede s ním někam jinam. Ale těch únosů jako únosů opravdu je vlastně úplný minimum. Tak to jenom na doplnění. Takže já jsem z organizace Pražské matky a neumím s tou prezentací, s tímhle tou věcí. A my se věnujeme tomu, aby Praha byla bezpečná pro pěší, protože si myslíme, že chodci jsou pro město strašně důležitý. Je z různých studií prokázaný, že právě tam, kde se hodně chodí, tak klesá kriminalita, protože tam jsou lidi a nedrží se tam ty jakoby sociálně nežádoucí jevy. A my se v těch našich aktivitách věnujeme tomu, aby se lidi v tom městě cítili bezpečně a pohodlně a aby se jim chtělo tím městem chodit pěšky. To, co si myslíme, nebo to, co my vidíme jako hlavní problém, je, že chůze není dostatečně vnímaná jako druh dopravy. Je to, panuje názor, že prostě chodíme všichni, tak jako každý to nějak umí a není na to potřeba něco speciálního. A proto třeba na rozvoj chůze je věnovaný úplně jako minimální procento z dopravního rozpočtu hlavního města. Rozpočet na dopravu, investiční náklady na dopravu je vůbec největší rozpočtová položka v rozpočtu hlavního města. A rozpočet na rozvoj pěší infrastruktury tvoří něco mezi 1 a 2 procenty toho celého jako balíku. Vůbec vlastně neexistuje žádná kapitola speciálně určená na rozvoj pěší infrastruktury. Jediný, z čeho se to jako financuje, je takzvaná rozpočtová položka BESIP, která je určená pro zvýšení bezpečnosti pěších. Ale takové jako důležité hledisko, co se bude z tady té rozpočtové položky hradit nebo nebude, je nehodovost. To znamená, že jestli máte před domem nebezpečnou křižovatku, tak dokud tam nikoho nepřejedou, tak bohužel máte smůlu, protože je tam nízká nehodovost. Ty důsledky, které to přináší, je vlastně obecně nízká kvalita veřejných prostranství, která se přizpůsobují především automobilové dopravě, nikoli v pěšímu pohybu. Z toho potom plyne to, že se rodiče bojí pouštět děti samotné ven, to, že je zvýšená míra hrozí zvýšená míra sociální izolace seniorů, kteří vlastně vůbec nemohou v tom veřejném prostoru se pohybovat. Je jen tak pro zajímavost, v Praze připadá na jednoho člověka, a to na každého, včetně, jak říká naše kolegyně, dětí a starců, tak na každého připadá zhruba 3/4 motorového vozidla. Je to asi 2x tolik, co v Londýně nebo v Berlíně a bohužel asi 3x tolik, než v New Yorku, ku podivu. To řešení, které my nabízíme, je, že zapojíme veřejnost do nějakých participativních procesů o rozhodování o tom místě, kde žijí a kde se pohybují a pomocí nějakých nástrojů, které nabízíme občanům, se snažíme vytvářet tlak na úředníky a ty, kdo rozhodují o podobě města, aby to město bylo přizpůsobené potřebám pěších. To, co nabízíme jako jeden z nástrojů, je portál Chodci sobě, kam mohou občané zadávat podněty ohledně cest, kudy chodí, ohledně toho, kde se cítí bezpečně nebo nebezpečně. Je tam takový úplně jednoduchý formulář. Oproti třeba aplikaci Změňte to, ten portál Chodci sobě má výhodu v tom, že vy tam vidíte, jestli už třeba ten podnět nepodal někdo před vámi, vidíte, jestli na něj někdo reagoval nebo nereagoval, můžete sledovat celou tu komunikaci, můžete se přidat k nějakému podnětu, který tam dal už někdo před vámi, můžete ho komentovat, můžete s ním souhlasit, nesouhlasit. Na základě výsledků tady z toho portálu, co se tam nejčastěji objevuje jako ty občanské podněty, je vlastně nemožnost překonat nějakou komunikaci, kde jezdí auta.
Jsou to jednak příliš dlouhé přechody, nebo přechody, na kterých nesvítí dostatečně dlouho zelený signál. Velmi nebezpečné jsou například přechody přes dva souběžné jízdní pruhy, což už podle normy by vůbec se nemělo objevovat, ale je jich v Praze ještě poměrně hodně. A je to velký boj vlastně s tím něco udělat, aby se to upravilo tak, aby to bylo pro ty chodce bezpečné, protože to je třeba ta situace na té fotografii, že když jedou ty auta vedle sebe, tak zastaví to první, ale to v tom druhém pruhu už ne. A je to jedna z nejnehodovějších situací vůbec. Tady ještě je to horší v tom, že to nástupní místo je jako odsazené od toho přechodu. Potom se objevují vlastně přechody, které jsou nevyhovující z hlediska nějakých rozhledových podmínek. To znamená, že parkují auta příliš blízko a chodec, který tam chce přecházet, tak nevidí na to auto, které jede po silnici. Zároveň to auto nevidí toho chodce, který tam stojí. Bohužel dochází i k tomu, že v rámci zachování nějaké pozitivní parkovací bilance, to znamená, aby bylo dost parkovacích míst pro tu strašnou spoustu aut, která tady je, tak se vyznačují zóny placeného stání příliš blízko k přechodu, že to ani nebývají jako dopravní přestupky, že ty lidi tam parkují legálně, ale je to tak blízko u toho přechodu, že to znemožňuje bezpečně přejít chodci. Často se taky k přechodům umisťují kontejnery na tříděný odpad. Hodně se to vyskytuje na sídlištích. Je to zřejmě nějaký, nevím, proč se to dělá, je to nějaký úzus. A ty kontejnery prostě vždycky stojí u přechodu. A obzvláště pak, když tam jde třeba malý dítě, tak to vůbec za tím kontejnerem není vidět. Taková druhá oblast těch podnětů, která se tam hodně opakuje, jsou nějaké bariéry, které chodci vnímají. Pokud nebudou pěší cesty dostatečně přizpůsobené tomu, aby jste tam pohodlně mohli tou cestou projít, tak vlastně lidi nebudou využívat, nebudou to vnímat, jako že tam mohou jít. A proto ta bariérovost je důležitá, aby zvyšovala komfort pěších a aby lidi zvolili tu pěší cestu. Druhý projekt, kterému se věnujeme, se jmenuje Bezpečné cesty do školy. A tady v tom projektu my se snažíme nabídnout městským částem taková řešení, aby okolí škol bylo pro děti bezpečné a aby co nejvíc dětí se mohlo dopravovat do školy samostatně a pokud možno pěšky. To, co tady vidíte, jsou nějaká procenta, jak se děti dopravují do školy a jak by se do té školy dopravovat chtěli, kdyby si mohli vybrat. Je docela markantní rozdíl v tom. Kdyby si mohli děti vybrat, tak by nejradši jezdili na kole, na koloběžce nebo na skateboardu. A v současné době jich tímto způsobem jezdí asi 1%. Ten důvod, proč jim to není umožněné, nebo který oni sami uvádějí, je, že si to kolo nebo tu koloběžku nemají v té škole, kde zaparkovat. Minulý rok jsme dokonce pracovali s jednou školou, kde na těch koloběžkách jezdilo asi 150 dětí. A ty koloběžky tam ukládali v takové hale vedle vrátnice do té doby, než tam přišla kontrola od hasičů a ta jim to zakázala, protože to nesplňuje nějaké předpisy. Takže škola zakázala tam nechávat ty koloběžky a od té doby jezdí na té koloběžce asi 10 jich. Na kole je ještě se víc objevuje jako důvod, proč na něm nemůžou jezdit, to, že se rodiče docela logicky, oni bojí a bojí se o ty kola. Protože v Praze, upřímně řečeno, asi opravdu nedojde k nějakému masovému rozšíření ježdění do školy na kole. Ale ty koloběžky jsou pro ty děti přijatelné a lákavé a my se snažíme jim to umožnit, aby měli tu koloběžku kde zaparkovat. To, co nás překvapilo samotné, je vlastně míra
sociální izolace dětí, ke který vede to, že je dovážejí rodiče do školy autem, kdy opravdu z těch dětí, které jezdí autem, je jich úplně minimum, který tu cestu nějakým způsobem tráví s kamarádem nebo sdílí s kamarádem. Pokud děti jdou do školy nebo ze školy s kamarádem, tak jdou buď to pěšky, anebo jedou veřejnou dopravou. My jsme se ptali rodičů, proč vlastně, co je tím důvodem, proč dováží děti do školy autem. A dlouho jsme si mysleli, že to je obava o jejich bezpečí, o bezpečí dětí, že nechtějí je pustit samotné nebo s nimi jít pěšky, protože se bojí, že by se jim mohlo na cestě něco stát. Zjistili jsme, že tomu tak není, jak můžete vidět, že vlastně ten hlavní primární důvod je, že prostě ten rodič jede do práce autem a je to pro něj nejjednodušší to dítě do toho auta naložit a ke škole ho odvíst. Což by se mohlo zdát, jakože proč by to vlastně nemohl udělat, že to je logický. Ale bohužel se taky ukazuje, že ty prostory před školou, tím, že se tam kumuluje velké množství aut, tak přímo před těmi školami vznikají ty vůbec nejnebezpečnější situace a ty místa, které ty děti vnímají jako nejvíc nebezpečný, jsou přímo před tou školou. Je to tam prostě během asi půl hodiny se nakumuluje velké množství aut, který všichni spěchají, všichni se snaží zaparkovat co nejblíž k té škole, couvají, otáčejí se, dochází tam k úplně všem možným druhům dopravních přestupků, jaký si dovedete představit. Paradoxně se ukazuje, že docela velký procento rodičů by přivítalo nějaké omezení, radikální omezení dopravy před školou. Dokonce i na školách, kde se to podařilo, jako je třeba v Karlíně, kde se opravdu zavřela ta ulice před školou a nenechá se tam zastavit, tak ty rodiče zpětně to hodnotí pozitivně. Asi 2/3 z nich. Dokonce i nám říkali, že přestože ze začátku s tím jako nesouhlasili, přišlo jim to divný, takže teď jako to vidí jako pozitivní změnu toho prostoru okolo školy. Vám ukážu takových pár jako ukázek, jak to může ráno před školou vypadat. Tohle je v Hodkovičkách, kde je tady na té ulici za hodinu mezi 7 a 8 hodinou ráno. Projede asi 250 aut a z toho 180 z nich zastaví a vystoupí z nich dítě. To znamená, že 2/3 těch aut, které tam ráno projedou, tak tam jedou proto, že vezou děcko do školy. Zároveň je to ulice, kde je zastávka autobusu a ty děti, které jdou pěšky, tak tam musí přecházet. Děti tam před tou školou stojí a čekají a do toho jim tam stojí vlastně kontinuální řada aut, která zhoršuje vzduch, který ty děti potom celý den dýchají. Takhle běžně děti dneska cestují do školy s osobním řidičem, kterým otvírá auta a vytahuje aktovky z kufru. Takhle to může vypadat, že prostě ty auta stojí opravdu, kde se dá a děti nemají kde přejít. Pokud se vrátíme k tomu tématu tady té přednášky, což je strach, tak my se ptáme těch dětí, co to je, to, čeho se cestou bojí. A to je další zajímavá věc, na kterou jsme přišli, že jak děti, tak rodiče se ve velké míře bojí nějakých nežádoucích sociálních jevů, což ale není úplně podložený nějakou reálnou zkušeností, že by opravdu tam hrozilo, jakože by byla zkušenost s nějakým trestným činem v okolí té školy, nebo že by byla zvýšená míra právě únosů dětí. Ale ten strach a obavy vlastně i z nepříjemných lidí, z nějakých lidí, který z bezdomovců, z narkomanů, je docela značný a vytváří to takový tlak na to, že ty děti nechodí sami, nebo že ty rodiče se bojí je pouštět sami. Tady jenom pro zajímavost je jeden z jedné školy shrnutí,
čeho ty děti se bojí. Protože my děti označují místa, kde se cítí nebezpečně a popisují, proč se tam cítí nebezpečně. A tady vlastně vidíte, jak moc to nebezpečí vytváří ta doprava a jak moc to nebezpečí vytváří to, že tam se necítí dobře, protože tam není nikdo jiný než divní lidi. Protože všichni normální lidi jezdí kolem autem. My jsme vyhlásili kampaň pěšky do školy, kterou se snažíme vlastně zvrátit tu tendenci zvyšování dovážení dětí do školy autem. Že to je takový začarovaný kruh, kdy čím více dětí jezdí do školy autem, tím je to před tou školou nebezpečnější a tím více rodičů se bojí ty děti pouštět. A tenhle ten kruh se nechá přetnout v kterýmkoliv tom bodě. To znamená, že buď to můžete udělat to okolí té školy bezpečnější, aby se rodiče nebáli ho tam pouštět, tam ty děti pouštět, anebo můžete začít s těmi dětmi víc chodit, aby se to místo stalo bezpečnější. Tak k tomu slouží ta kampaň pěšky do školy. A poslední věcí, další skupinou, o které bych se chtěla zmínit, jsou seniori. Seniori jsou hned po dětech chodecky nejaktivnější skupinou. To znamená, že děti do 14 let vykonají zhruba 50% cest po městě pěšky a u seniorů starších 70 let je to asi 30% těch cest, které vykonají jenom pěšky, protože už buď to nemohou řídit, nebo nemají auto, nebo je pro ně komplikované vlastně využít městskou hromadnou dopravu. A pro seniory je možnost se pohybovat ve veřejném prostoru kolikrát jediná možnost nějakého sociálního kontaktu. A zároveň mají seniori zvýšené požadavky na kvalitu toho veřejného prostoru. To znamená, že i věci, které nám se zdají jako v pořádku a překonatelné, tak pro babičku, která jde o dvou holích a bojí se, že upadne, tak jsou takovou překážkou, že ona radši vůbec nejde ven a zůstane zavřená v tom svém bytě a vlastně úplně ztratí nějaký kontakt s tím prostorem venku. Zároveň seniori bohužel patří k nejčastějším obětem dopravních nehod, což je jednak tím, že mají zhoršenou mobilitu, mají také zhoršené nějaké percepční schopnosti. To znamená, že oni trochu nevidí, trochu neslyší, blbě se jim chodí a ještě se bojí, že upadnou. Takže jsou vlastně rádi, že jdou a už nemají kapacitu na to sledovat, odkud jede auto. A je to opravdu asi 39% všech smrtelných nehod v České republice byly lidi nad 65 let. To je všechno. Taky moc děkuju, bylo intenzivní. Já jsem jako ze spousty těch věcí překvapený. První teda trošku odlehčení, to, že jsem překvapený, že je nějaká vyhláška na to, kolik koloběžek může být v garáži. To jsem, jak ty děti, co tam těm hasičům vadilo na tom, že jsou koloběžky v garáži? Oni nebyli v garáži, ale byli v takovém vestibulu a jim přišlo, že jako brání evakuaci, ale přitom byly úplně, byly tam takový zastrčený. A taková ta montovaná hala stojí asi 5000, taková plechová, to by možná mohli složit na tu školu. mohli, ale tam naštěstí v téhle škole se možná něco. A vy s nimi teda nějak spolupracujete, že se snažíte jim to nějak vyřešit? Nebo my se snažíme těm školám zprostředkovat stojany na kola a koloběžky, což realizuje technická správa komunikací. Bohužel tam do toho vstupuje strašná spousta problémů, jako například, že ten pozemek patří městské části, ale ten mobiliář tam instaluje technická správa komunikací, tudíž magistrát. A potom to musí ta městská část převzít do správy. A to bohužel bývá docela často problém, že oni najednou to jako nechtějí převzít do správy, takže to tam jako visí někde ve vzduchu a nechce to ani škola, která to převzít nemůže, ani městská část, který přijde, že to je nedostatečně vykomunikovaný a nemá to úplně přesně tu okolkovanou žádost. Tohle je klasický vtip tady, ten my známe, máme rádi.
To je skvělý. No, pak mě teda, jako pak samozřejmě ty přechody, to se často se tady jako setkáváme s tím dotazem, proč pro Boha IPR všude zužuje teda ty jako jízdní, ty skvělý komunikace dvou proudy, že jo, na tu jednu proudou, aby teda jako nikdo samozřejmě nezmiňuje ten přechod. Pak je teda problém, že obvykle na tom zúžení se objeví ten city block, takže to je další problém. Takže my jako vždycky jako vytlučeme ten clean cleanem. Ale tak skutečně ta norma teda takhle platí a tam, kde jsou dva pruhy a já přicházím silnici, tak se ocitám v místě, kde ta norma už by to normálně jako zakazovala? Jo. Už podle normy se nesmí dělat nesignalizovaný přechod přes dva souběžné jízdní pruhy. Je pravda, že ta statistika těch nehod asi bude strašlivá tady na tom místě, protože to je opravdu to, kde já jsem se setkal s nehodou, tak je většinou na těchto místech těch přechodů. Tam je to a to třeba ta fotka, já si to jako neodpustím to zmínit, to je na Střelniční ulici, kde se dokonce podařilo, že se tam nějakou dočasnou úpravou ta silnice zúžila na jeden pruh. My jsme v tomhletom místě dělali monitoring dopravy s dětma tam ze školy, s kterou jsme pracovali. A zjistili jsme, že tím pravým pruhem projede za tu hodinu asi 800 aut a tím levým asi 70, nevím, já teďko opravdu ty čísla si vymýšlím, ale bylo to jako takhle diametrálně jako rozdílný, protože těsně za tím přechodem se to zužuje, je ten pruh jako odbočovací, takže ty auta se stejně řadí do toho pravýho pruhu. A tam se podařila dočasná úprava pomocí city bloku, že se ten přechod jako zúžil do jednoho jízdního pruhu a ta úprava tam vydržela 8 dní. A pak ji pan starosta zakázal. No, stačí, že mu párkrát někdo zavolá. On taky ten city block se jednoduše odmontuje, že třeba ho někdo ukradl, prostě ho viděl, musím mít na zahradě. No on se to hodí na všechno, že jo, ten city block je skvělá věc. No pak, co já teda vnímám osobně jako velký riziko, já bydlím u školy Jeseniova, v Jesenově ulici, prostě ráno tam opravdu projíždí hodně aut, vnímám to tak. Já když jsem byl mladší, tak ten, kdo jezdil do školy autem, tak byl divný, já jsem z malého města. Ale tam já vnímám to, že tam nejsou třeba poblíž přechody, je to vlastně místo, kde se dá přejít relativně všude, nebo pak dál v té ulici. Jak tohle to ovlivňuje ten pocit lidí? Jako když třeba mají ten přechod, tak vnímají, že na něj musí vejít a ten řidič zároveň ví, že to je jediný místo, kde mu hrozí ten chodec? Nebo je to tak, že když tam přechod neuvidím, tak si říkám, že ho čekám všude, že můžeme mezi autama vyjít? Je to trochu jiná situace u dospělého a u dětí, kdy u těch, nebo u rodičů, my vidíme jako velký tlak na to, aby se dělaly přechody i v místech, kde by teoreticky být nemuseli, jako třeba v obytných zónách, kde teoreticky nemusí být přechod, protože můžete přejít kdekoliv. Ale pro to dítě a jeho pocit bezpečí je to vlastně vždycky lepší, když tam ten přechod má a když tam má vyznačené to místo, tady můžeš přejít. Zároveň je to asi pohodlnější i pro ty řidiče, že jakoby ví, že tady to je místo, kde se mu může ten chodec přihodit, než že jako musí dávat pozor v celý nějaký širší oblasti. Pokud se bavíme jako o dospělých chodcích, tak je nějaká tendence k sdíleným prostorům, kde se můžou pohybovat třeba i tramvaje a auta. A toto sdílení vede k tomu, že vlastně všichni na sebe dávají víc pozor a vyjdou si vstříc. Já se zeptám diváku, jestli by se chtěl někdo na něco zeptat k tomuhle tématu. A úplně nahoře, výborně, tak podáme mikrofon. Dobrý den, Štěpán Stránský, já se chci zeptat, jestli máte nějaké statistiky toho, jak ty děti chtějí cestovat do školy v porovnání s nějakýma dalšíma zeměma okolníma třeba. To by mě docela zajímalo. Nebo jestli vůbec jako něco takového je dohledatelný. Určitě to dohledatelný je. Přiznám se, že takhle z hlavy úplně to nevím. Vůbec jako ten projekt Bezpečné cesty do školy je inspirovaný podobným projektem, který běží ve Velké Británii. Věřím tomu, že oni ty statistiky jako mají. Je třeba, co jako vím, tak vychází dost podobně to procento jako dovážení dětí do školy, to, že to je něco mezi čtvrtinou a 40%, tak jako jak na který škole. Tak to je podobný.
No, já, mě by spíš zajímaly jakoby ty, to, jak vlastně, no jasně, jak ty děti jako nemůžou do té školy, jo? Jako jestli to je podobný nebo ne. U nás je to nějaký 1% dětí, co chce na kole nebo na koloběžce. Ne, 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 1% jezdí, ale asi 50% by chtělo. Tak, tak, ano. No, nevím, přiznám si, že nevím. Myslím si, že ten, že ty podmínky jako máme horší ve srovnání třeba se západní Evropou, kde to je běžnější jezdit na kole. Děkuju. Dobrně. Mě by zajímalo tohleto 1% versus 50%, jestli třeba víte, jak je to rozdílný sídliště versus centrálnější části Prahy, protože přece jenom pohyb po sídlištích a školy v sídlištích to mají o něco jednodušší. Tak jestli se tam ukazuje, že ten rozdíl v tom pohybu těch dětí do škol je jiný, nebo ne? To, že jako reálně na tom kole jezdí okolo 1%, tak to je všude, i v centru, i v těch okrajových částech. Není to nějak výrazně. Jsou školy, které třeba v Klánovicích udělali skvělý stojan, skvělou jako klec na kola, tak tam potom jako jim vzrostlo ten počet dětí, který jezdí na kole. Jako v těch úplně okrajových částech je to lepší. Mě zajímají vlastně spíš ty sídliště, kde vlastně ta struktura ty na sídlištích infrastruktury hodně je vlastně docela vyhovující pro ty děti, ale vnímám, že ten posun také té preventivní bezpečnosti rodičů pouštět děti, byť i na sídlišti sami ven, je vlastně, než když jsem já vyrůstala jako mladší na sídlišti, tak to vnímám teďka z participativních setkání a podobně, že je vlastně větší ty děti teďka. Je to na sídlištích speciálně se setkáváme s tím, že ty děti by rádi jezdili na koloběžkách a že i docela na těch koloběžkách jezdí, že na sídlištích je malá koloběžka hrozně jako vhodný dopravní prostředek pro děti, který si jako rychle sklapnou, odnesou domů, pak ji rychle ve škole někde zacvaknou a zas tak se o ní nebojej. Ono jich hodně využívají, hodně dospělých, podobně teďka poslední dobou je to populární, takže proč ne. Tamhle ještě poprosím poslední dotaz. Já jenom s těma kolama, tak my máme kamarády, kteří se odstěhovali před 2 rokama do Švýcarska. A oni bydleli na Míráku a to dítě vodili do školy do Londýnský. A ve Švýcarsku se musela naučit jezdit na kole, ta Arta, protože ona to neuměla. A tam musí všichni jezdit na kole, i v zimě, i v létě. Asi mají nějaký zimní pneumatiky. No. Ale tady jsou ty dotazy na tu statistiku, tak my se zabýváme trochu statistikou, tak já vám jenom můžu říct, že jsem moc rád, že se upravují ty přechody, že se zmenšují, že se tam dělají ty zábrany, protože je na těch statistikách, my to hodnotíme už 11. rok a je vidět, jak klesá počet mrtvých na přechodech. Ve dne i v noci to klesá teda. Čímž to dokazuje, že přisvětlování přechodů není ten důvod, to snižování, protože ono to se snižuje i ve dne a ty úpravy na těch přechodech jsou mnohem důležitější, než to, jestli ten přechod svítí nebo ne. Jenom tak pro představu, v České republice, celé České republice, na přechodech zemře 6 lidí ročně. Jenom 6. A v blízkosti přechodu, protože to do 3 nebo do 6 metrů, je to další 3, takže celkem 9. Prostě jako do deseti lidí. A takhle se to drží už hodně, hodně dlouho. Je to málo celkem. No. Dobře. Protože náš čas se nachýlil, tak já moc děkuju za vaši prezentaci. Byla báječná. Já si myslím, že celkově všechny ty 4 prezentace, každá byla vlastně jiná, ale všechny nás naváděly k té bezpečnosti z jiného směru. A všechny byly nějakým způsobem, měly dobrý dopad. Mě to vlastně docela překvapilo. A moc děkuju, že jste tady vydrželi takhle do konce. Moc děkuju, že jste se to účastnili. Na diskuzi nám bohužel nezbyl čas, ale já si myslím, že si to nemusíme vyčítat, protože ten obsah byl docela výživný. Takže vám tady děkuju, přeju vám krásný večer a doufám, že se tady ještě jednou uvidíme při doprovodném programu. V červnu nás ještě 2 přednášky čekají. Určitě přijďte někdy na výstavu. Je plná taky zajímavých informací, takže mějte se krásně a dobrou noc.